Ahoj, máme tady další neděli, to znamená, že vás čeká další rozkecáno. Jako klasicky je tady se mnou Vilko. Nazdar. A dneska budeme mít hodně tém, primárně to bude o lize mistrů, hodně budeme rozebírat Real Madrid, který vypadl, bude tam situace s Bailem, zranění Viniciuse, a určitě se podíváme i na německou repre, kde bylo kontroverzní vyřazení Millera, Boatenga, Hummelse. Neymar měl trochu problém s rozhodčím a trochu to přehnal, ujeli mu nervy, takže na to se taky podíváme. Nový trenér AS Řím, vyšetřování Manchester City kvůli finančnímu fair play, respektive kvůli podvodům s penězi. Já to jenom sjedu dolů, podívám se, co tady ještě máme. Předpovíme Ligu mistrů na příští týden a potom v otázkách, jak my jsme se s Vilkem poznali, forma Lukaka, šance Lyonu, a jestli je Juventus lepší bez Ronalda, Buffon a Liga mistrů a Dani Alves a tak dále. Těch otázek je tam fakt ještě spoustu, takže já myslím asi, že není potřeba nějak to zdržovat a můžeme jít na první téma. A opět napište ty časy těch jednotlivých témat, to budete počúvat celé. Yes, děkuju. Napište prosím vás ty časy, zase jednoho připneme, ať to tam máme, ať to vidíte, protože i já se podle toho občas řídím, takže děkujeme tomu, kdo to tam napíše jako první. A začneme asi hned tím prvním tématem Liga mistrů teda. Jaký zápas vybereme jako první? Vyberaj, první mám tam stejný Ajax. Ok, tak můžeme klidně ten Ajax s Reálem. Takhle, upřímně, čekal jsi, že Ajax půjde dál? Ne, čo si. Hele, já to řeknu také. Já jsem trošku věřil Ajaxu, ale před prvním zápasem. Víš, jakože já jsem si říkal, Ajax by jako mohl jít dál, ale potom, co Real vyhrál na Ajaxu, jakože venku dali prostě dva góly, no. Tak to absolutně, víš, už jsem si říkal, no tak to je hotovo, to už je jasné, víš, že jako. A upřímně mě teda hodně překvapili. Já už jsem to celý vlastně, o tomhle zápase jsem mluvil hodně v rozebránu, takže tam jsem rozebral jakoby i ty hlavní důvody, ale můžeš říct klidně i tvůj jako hlavní pocit, proč si myslíš, že Real třeba vypad? Tak keď sa pozrieme na to, aké výsledky predvádza Real v poslednom období, tak to nie je veľké prekvapenie. Ako je to prekvapenie? Samozrejme je to prekvapenie, ale zase nebolo to až také, vieš, ak by mal Real úplne brutálnu formu a postupil by Ajax, povedal by som Tykox, vieš, ale teraz ten Real, no je poraziteľný, no je poraziteľný. Ty vole, furt mě někdo volá. Jak mám složitý život, ty vole. Dnes to radši vypnu ty zvuky. Čiže určitě Real je porazitelný, no ale že dostaneš tu štyrku, no tak to asi nečakal nikto. No přesně, přesně. Hele, ono jako kdyby ještě, víš, vypadl Real po nějakých náhodných golech, jo, nebo něco takového, ale ono šlo asi primárně o to, že Ajax se totálně přejel. Víš, že tam to bylo fakt, jak kdyby hrál, já nevím, víš, i kdyby je takovýmhle způsobem přijel nějaký velkoklub, tak by to byl docela šok. Ale to, že je totálně takhle přijel Ajax a nedal jim ani čuchnout, tak to, mě to jako třeba totálně šokovalo. To vám ukazuje situaci, v jaké je Real momentálně. No určitě, no. A zároveň, ani bych to, na jednu stranu máš pravdu, a na druhou stranu bych to nechtěl úplně dávat jenom do té situace, kde je Real, ale zároveň i kde je Ajax, protože nechtěl bych schazovat ten výkon Ajaxu, který byl podle mě úplně fantastický. Bez ohledu na to, jakým způsobem hrál Real, tak některé individuální výkony a celkový týmový výkon Ajaxu byl prostě brutální, výborný. Jako víš, tam nebylo co vytknout tomu. Tak Ajax má šikovných futbalistů, stále má šikovných. Akurát všetci víme, kde je problém, že oni prostě z dlouhodobého hlediska nejsou konkurencie schopni, lebo ty nejlepší hráči budou stále odcházet. Každopádně, když si pozřeš ten tým, tak máš tam Golden Boya Delicta, potom tam máš De Jonga, ktorý je do Barcelony. Ty vole, potom kúpili Tadiča do útoku do Southamptonu, ktorý proste aj v Premier League mal stále brutálne dobré štatistiky a proste aj to kúpil za 25 mega, myslím, čo je podľa mňa paráda. Akorát on v tom Southamptonu dosť často střídal, on tam nehrál v základu, víš, on měl takovou tu pozici, že na začátku byl proste ich úplne klíčový hráč. Ale už keď pristupoval tam, už mal veľmi dobré štatistiky. A keď tam prestúpil, on tam vlastne prestupoval s tým Gracianom Pelem, keď si ho pamätáš. Mm-hmm. Oni tam prestupovali dvaja a oni tam prichádzali pomerne ako kvalitní hráči. Mm-hmm. Ne, 100%. Ja, Tadič mě hrozně bavil v Premier League. Je to taký ten technický hráček tvořivej,
ale zároveň i maká pro tým. Víš, že není to prostě ezilovský typ. Mm-hmm. Takže já mám tyhle hráče hrozně moc rád, když jsou šikovní, ale zároveň dokážou i zamakat. Ale jenom jeden point, že Ajax vlastně takhle moc často nehraje. Já jsem se, nebudu teď dělat, že sledu Ajax, ale prostě já jsem se díval na Who's Court a Tadic hrál letos v útoku jenom 6x. Mm-hmm. On primárně hraje na levém křídle. To znamená, že oni tam mají dalšího mladíka Dolberka, plus je tam ještě Klaas-Jan Huntelaar v Ajaxu. Ale ani jeden z nich proti tomu Reálu nehrál, protože chtěl mít prostě jako víc co, falešnou devítku a přečíslit ten střed zálohy. Okay, kdybych se na tohle podíval, tak jsem to mohl říct už i v rozebránu, no, ale prostě tam nebylo dostatek času, no, na to. Jo, že to rozebránu vždycky musím, ty vole, za jeden den, vždycky mi z toho drbe, ty vole, celý den to dělám. Každopádně o Ajaxe chcem robiť video, ktoré bude mať taký dosť možno pre niekoho divný názov. Či môžu vyhrať Ligu majstrov a bude to celkom zaujímavé. Čiže môžeme asi ísť aj na ďalší zápas, aby sme do toho veľmi nekecali. Okay, to si myslím povedal aj ty v rozebráno a niečo ešte poviem ja. Dúfam, okay, že... Okay. Dobře, tak jo. Další zápas, který jsme tam měli, asi taky ten prioritní, protože myslím si, že Porto ani Tottenham jsme ani jeden nesledovali, nebo ty jsi skoukal na ty zápasy? Ne, já jsem pozeral iba United. A Ajax jsem dokonce nebyl ani doma, ani na internáke, čiže já jsem Ajax sledoval iba klasicky cez e-výsledky. Oh shit, tak to si přišel hodně. No, tak to jsem přišel hodně, no, čo už. No, každopádně, já myslím, že Porto s Tottenhamem asi nijak úplně extrémně řešit nemusíme. Můžeme jenom tak jako ve zkratce, že prostě Tottenham vyhrál teda i venku. Já jsem viděl jenom sestřih, takže Dortmund měl spoustu šancí, ale vynikající Joris, který jsem potom dával i do týmu týdne. A nevím, za mě Tottenham je prostě top tým, který dlouhodobě to ukazuje, ale jenom v Lize mistrů na ty výkony nedokázali navázat, takže jsem rád, že letos konečně postoupili přes velice silný tým. Myslím si, že Dortmund je více než konkurenceschopnej, i když se jim teda teďka nedaří a mají špatnou formu, ale pořád prostě ten tým je kvalitní, vedou Bundesligu. A jsem rád, že Tottenham jde dál a osobně jsem dost zvědavý, kam až se Tottenham může dostat, protože oni jako reálně můžou prostě porazit kohokoliv Tottenham. Určitě kohokoliv. Víš, ale jako samozřejmě můžou zase vypadnout s kýmkoliv, ale prostě ten tým je tak silný, že oni můžou porazit kohokoliv. Neříkám, že to jdou vyhrát, ale můžou jakoby porazit kohokoliv. Já len doufám, že nedostanou někoho z Premier League v dalším kole. To taky, právě. Mě hrozně právě baví, aby ty týmy byly z různých soutěží. Víš, že Premier League můžeš vidět tak. Furt. Ale chtěl bych vidět, víš, kde by dostali prostě, já nevím, třeba Barsu. No, Spurs, Barsa bylo super. A víš, že byla sranda, kdyby například Spurs dostalo Ajax. Víš, že tam veda hráčů z Ajaxu, keď si vezmeš celé. Jo. Aha. To by to celkom zajímavé. Mm-hmm. Každopádně doufám, že to nebude například, já nevím, Spurs United, alebo City vlastně Liverpool ještě nepostupili, čiže zatím iba Spurs United. Doufám, že to nebude taký zápas. Chtěl by som. To Spurs Barcelona je celkom, ak Barcelona by postupila, by bylo celkom mega podle mě. To jo, a oni už spolu hráli ve skupině, že jo? Ve skupině, no. Takže to by bylo hodně zajímavé, no. Na to bych se velice rád podíval. No. A co se týká ještě Porta, tak tam jsem to trafil. Lebo můžem se pochválit, bola před zápasem, myslím, nějaká cestovka dávala, že kto si myslí, že postupí? Bolo PSG United, alebo AS Porto, ne? Tak kamarád dával, ne, že PSG a AS, hovorím si blázon, daj Porto, že Porto postupí, ne? A ja som samozrejme ako verný fanúšik United nemohol napísať PSG, tak ja som napísal United Porto, hej. Čiže ja som to v súťaži trafil. Však to si bol asi jedinej, ne? To nikto nemohol. Však čakám, či niečo vyhrám, vieš, nejaký zájazd, alebo čo sa... Kámo, ty vole, pochybuj, že nikto napísal United, ty vole, to tomu neverím. No tak ja som napísal United, lebo proste srdce mi nedá, hej, že ja som napísal PSG a proste Porto som veril, lebo ten AS Rím je podľa mňa v dosť veľkých sračkách. Čiže tam som úplne veril Portu, že proste to dajú, no nakoniec to dali síce až po predĺžení, ale dali to, čiže to som mega rád, že som to trafil. No a zároveň teda už vlastne sme načnuli to téma z United, tak môžeme přijít i na ten zápas, ktorý nejakým záhadným... Pamätáš si, minulé rozkecáno som hovoril, že keď vyhrajú so zálohou McTominay, Fred a Pereira, že sa pojem, proste oni to dali. Hej. Kámo, nechápačka. Nechápu, hej, absolutně nechápu. Si pamatuju, jak jsem ti psal po prvním gole? No, že? A nestačil jsem to správně ani dopsat, už to bylo tyhle skoro 1-1. No. Takže, hele,
Upřímně nečekal jsem vůbec, ale vůbec nic a pravděpodobně pokud si pustíte poslední rozkecáno, tak já jsem tam říkal, že jsem si 100% jistý, že United nepůjdou dál, nebo něco takového jsem řekl. Myslím, že jsi hovoril, že 1% jim dáváš a že kdyby byl Pogba, že jim dáváš 10, myslím, alebo nějak tak si to hovoril. Jo, to by dávalo smysl, no. No a, ale úplně upřímně si můžeme říct, že United nepostupili kvůli tomu, že byli lepší, ale postupili kvůli tomu, že Paříž udělala individuální chyby a to je podle mě to rozhodující. Ta penalta, k tý se ještě dostaneme, tu nechci hnedka teďka úplně na začátku, ale primárně ten výkon za mě nebyl jakoby hodný postupu, ale na druhou stranu absolutně to chápu, protože když se podíváš ty vole na ten tým, tak prostě, jak už jsi říkal, záloha McTominay, Fred Pereira, Young, ty vole, jako sorry, ale s tímhle ani já osobně bych se tohle bál poslat do ligového poháru. No a vezmi si, že ještě prvých 30 minut hrál Bají vlastně pravého beka. Tak. Totálně šialené. No právě. Celkovo ten tým byl prostě, to bylo prostě katastrofální, veď keď si pozrieme ten tým, to bylo, pre mě osobně to bylo také Bčko kombinované s Cčko možno až. No a plus, no zase to ne, protože když se vemeš, tak obrana byla prostě základ. Obrana, to... ano, záloha vlastně tam nebyl nikto. To ono to bylo primárně o té záloze. Víš, že vem si, že útok Lukaku, Rashford, to je prostě, neříkám, že úplný základ, ale je to na pomezí toho základu, že nevíš, jestli tam máš dávat Martiala nebo Lukaka. No ale zase na druhé straně, keď si vezmeš tu lavičku, nemá si absolutně žádnou možnost, ako změnit vývoj zápasu. Tak. Čiže tak. Toto trochu kompenzuje. Čiže můžeme hovorit o nějakom Bčku určitě, podle mě. Bčko by se dalo říct, protože když to vemeš, tak ve fotbale ti prostě rozhoduje záloha. Tak, záloha tak. Je pro mě to nejdůležitější, co musíš mít v týmu nejlepší. A ona úplně celá záloha byla prostě pryč, jo. A potom druhá věc, jak říkáš, chceš tam někoho poslat a máš tam prostě pár kámošů z akademie, jako jo. A jiného Dalota, který má 19 rokov, hej. Čiže v podstatě to je tiež v podstatě len nějaký borec, nepovím, že z akademie, alebo přišel, aby hrál v Ačku, ale má 19 rokov, hej. No jasný, no má 19 roků a v Portě hrál minulý rok 5x, tyvo. No. Takže stále jako... se bavíme o neskusenom chlapcovi. Přesně tak, no. A ani ten McTominay, keď si vezmeš, prostě to je tiež neskusený borec. United nemá, koľko má? 20 zápasov maximálne? 30? A kdy on začal? On začal minulou sezónu? Minulou sezónu, myslím, debutoval pod Mourinhom. Aha. Ale to už toho odehrál ale dost, no. Čiže myslíš, ale 30 zápasov maximálne. A to asi jo, no. Viac nemá, čiže nebavíme sa tu o nejakom skúsenom borcovi, keď má 21 rokov, myslím. Uh-huh. A další point je Pereira, že jo? Tak ale Pereira na druhej strane hral vo Valencii, vieš, čiže on už ten veľký futbal v tej Valencii no niečo odohral, no. Ale opäť sa tu bavíme o borcovi, ktorý má ak 100 zápasov za mužov, tak veľa. Mm-hmm. Jinak Tominajovi je 22 a já se podívám, kolik schválně odehrál zápasů za United. Letos má 14 i s touhle ligou mistrů. Mm-hmm. A celkově nebude toho moc. No. 30 maximálně, podle mě. Myslím, že ani ne, možná. A veľakrát ještě šel z lavičky na poslední. No jasně, to je taky point. No. Ja, ale tak minulý rok toho odehrál dost, minulý rok odehrál 27. Čiže nějakých 40 zápasů se bavíme. Jo, 40, no, s tím, že... No, minulý rok, také, 22 minulý rok, on tady má ještě, má tady 4 zápasů, 5 zápasů v Bčku. No, tak se bavíme o 30 až 40, mezi 30, čiže těž poskytuje jedna sezóna plná a keď by jsme si to rozhrtali na minuty, tak ani jedna sezóna, lebo on tam bude mít strašně veda tých 10 no, místověk, 15 a len takýchto. Tak. Víč, on v Premier League odehrál minulý rok 600 minut, že jo? No, čo to je, věš? To je hrozně málo, že jo? Ale to tom nebude mít to moc víc. Čiže... Ale to má 500 dokonce jenom, takže on má jakých 1000 minut no, odehraných, no. Čiže úplně neskusený chlapec. No ale dali to. Opět se potvrdilo, že ten týmový výkon, keď se tým stmelí, podporuje manažera, bojuje za klub, tak dokáže divy. Souhlasím a na druhou stranu, ale prostě pořád velký podíl na tom má ta Paříž. Protože ať se stmelíš, jak chceš, tak prostě chybu, kterou udělal Kerrer, jo, tu přihrávku prostě. Víš, jakože tohle prostě dobře, Rashford ho napadal,
Dobře, Lukaku to dobře předvídal, ale pořád, víš, tohle jsou tak brutální chyby, nebo Buffon, jak vyrazou tu střelu prostě přímo Lukakovi. No, takže to jsou dvě prostě takový, prostě až moc velký chyby. Ako určitě jsou to chyby, nevrajím, že ne, ale futbal byl vždy o chybách. Ako beriem, boli to velké chyby, ale to by sme napríklad mohli aj minulého roku potom spochybňovať víťazstvo Reálu v Lige majstrov, lebo Karius robil dve chyby. Obrovské. Vieš, ako futbal bol vždy o chybách a niekedy tým pripraveným šťastie praje, ako Manchesteru teraz. Jednoznačne, jednoznačne. Tak to o tom žádná. Minimálne môžeme pochváliť skvělou, jo, kromě prvních 30 minút skvělou defenzívu, pretože do tý doby, dokud byl na hřišti Bejí, tak ta pravá strana brutálne hořela. Od tý doby, no, co vystřídal Bejí. To som ti písal, že ty koksa, ten Bernard je 15 minút sám tam stál, nikto ho absolútne nebránil. Young bol niekde v strede, ty kokso. Čiže... Tak, no. A i u toho gólu, že jo, Bejí tam totálně zaspal, prostě to vůbec nemělo být v případě gól, on prostě měl normálně ten míč vykopnout, jenomže on prostě stál a Bernat jenom pokračoval v pohybu a pak to dával do prázdný. Veď. Tak, tak. Každopádně skvělé výsledky, či už Ajaxu, nebo United, to je paráda. O tom je futbal, těch překvapení a tak. Ty vole, úplně, kámo, ty emoce prostě, to je, samozřejmě, když hráli United, protože oba faníme United, tak ty emoce byly několikanásobně větší, ale já jsem měl úplně brutální radost i z toho Ajaxu. Víš, jakože ty vole prostě, aby Ajax vyřadil Real Madrid takovýmhle způsobem. No. To je prostě podle mě i důvod, proč jakože sledujeme fotbal. Tak, tak. Víš, jakože prostě tyhle, je to prostě o těch emocích. Já jsem si uletěl na Instagramu, ty vole, brutality prostě, to bylo úplně... Mě ten Ajax pípal a já jsem nechápal. Aha. Tyhle, pozřeš, Ajax, čo to je, ty kokse? Keď jsem pozeral, tak to jsem se klepal celý prostě. Ty vole, kámo, je všeho Rashford na tu penaltu? Hej, ale víš, co bylo nejhorší? Nebo nejhorší ne, ale já si pamatuju, jak Dalot vystřelil a já jsem na něj hrozně nadával, že střílí z takový dálky. Víš, já říkám, ty vole, proč střílíš také dálky, když to můžeš jenom přihrát do strany a nevím, kdo tam byl, jestli to byl Pereira nebo někdo jiný, ale mohl prostě centrovat. A víš, co ve vápně byl Lukaku, byl tam Rashford a Greenwood vlastně tam byl taky, fany říkat jeho jméno, ale proti Paříži, ty vole, v osmi finále Ligy mistrů, ale... Víš, úplně jsem říkal, proč to střílíš, víš, to byla taková úplně střela ze zoufalství. Já jsem si říkal, to vystřelí a už to Paříž dohraje potom. No a měl jako velký štěstí, že to prostě, že to trefilo toho Marquinhos Kimpembeho do ruky. A teďka vůbec nevím, co jsem ztratil pointu. Co jsem říkal na začátku, jsem chtěl něco říct. Tyvo. No, že jsi nečakal, že prostě... No... To je jedno, teďka nevím, co jsem chtěl říct, jsem ztratil tu pointu během toho. Nevím ani já. Každopádně je tak jisto, keď vystrelil prostě, odbyla se lopta, mal být roh, ne? Já jsem se normálně, pamětám, jsem se postavil od notebooku a šel jsem tak na poličku, alebo na pizza, alebo čo. Jsem se otočil na notebook a pozerám, že rozhodca ukazuje, že jde jakože, no, na tu obrazovku se pozrieť. Aha. Všim, vieš, teraz pozerám na to, ruka, hovorím, ty kokso. A normálně mal som taký dušak, proste ja som vedel, že odpíska tú penáltu. Ako mohlo to byť kontroverzné všelijaké, ale vedel som, že to odpíska. Úplne som bol, vedel som, mám penáltu. Ja som tomu pořád neveril. Ja som tomu neveril. Vieš, prečo som tomu veril? Uh-huh. Lebo keď som videl tie penálty, ktoré sa pískajú, odkedy je VAR, napríklad na majstrovstvá sveta, okamžite ma napadol, teraz neviem, koho to bola ruka, ale myslím, že to bolo v zápase s Chorvátskom. Tiež tam bol nejaký roh, nejaká tečovaná lopta a proste ten hráč ani nemal šancu zareagovať na tú loptu, ale proste mal ruku 16. Mm-hmm. A odpískal, asi to bol Lauren alebo kto, neviem, nepamätám si už. Mm-hmm. A proste on tú penáltu odpískal. Mm-hmm. A hovorím si, odkedy je VAR, také ruky pískajú. Skoro každú ruku, odkedy je VAR, proste pískajú. Všimni si to. Vážne, mm-hmm. Skoro každú ruku, odkedy je VARko, pískajú. Pokud není tečovaná od tela. No, ale všetky ruky, proste, hodziaká ruka, pískajú to. Hovorím, tak to dajú penáltu. No, takhle, pokud sa první dotkne tela a potom ruky, tak tú penáltu nikdy písknúť nemôžu. No, tak tuto nie, ale proste všetky tie ruky také stečované, odrazené, každú jednu pískajú. Hovorím si, bude penáltu. Ako ani som nepochyboval o tom, že tú penáltu neodpíska. Možno to príde také divné, že niektorí
hovorí o kontroverzné penalti a tak, ale vážně. Já třeba taky, protože já jsem to říkal i v tom rozebranu, víš, že ty vole, nevím, jestli bych tu penaltu vůbec odpískal. Nie, ako, nie som v tej situácii rozhodcu, ale vravím, že keď som videl tie penalty na majstrovstvá sveta, odkedy je VAR tiež tá penalta toho Chorváta, alebo koho to bola, proste tiež to bola taká ruka a odpískal tú penaltu, hovorím. Tak odpískali takéto penalty, 100% odpísk. Vážne, nepochyboval som o tom, že on tú penaltu neodpíska. Zajímavý. No vážne, lebo také penalty pískajú, odkedy sú tie to VAR-ko, ktoré možno by niekedy absolútne neodpískali. A teraz, protože bys to ani nevšiml. No a teraz prostě se s tím, no neseruj se s tím. Ruka, penalta, konec. Ten cít se trochu podle mě vytrátil z toho. To je možný. No a k tomu máš tam jenom tvrzení Neymara vlastně, které já už jsem asi říkal, že to asi všichni budou vědět, ale... Je to po česky, prečítej to vy. Okej. Je to ostuda? Dali k videu 4 chlápky, kteří vůbec nerozumí fotbalu. To jsem ještě neviděl. Jak to mohla být penalta, když ho to trefilo dozad? A plus tam portugalsky ještě něco zanadával, jo? Že to nebylo úplně takhle slušný, ale bylo to dost v afektu a dost prostý. Ale samozřejmě to, co řekl Neymar, je úplný nesmysl. Že jo? Prostě to netrafilo, jako... Určitě ho to netrafilo dozad. No jasně. A co se týká toho, tak... Podľa mňa to boli dosť veľké emócie, lebo to bolo tesne po zápase. On to myslel nedávno na Instagram. Yes, na story. Určite bol Neymar viac než frustrovaný, lebo proste PSG je zase vonku. No jasne, nečekal to. To je... Určite to nečekal, vieš. A proste zas sú vonku, zas to nevyhrajú, zas vyhrajú iba svoju ligu, čiže bol nasratý, ale ako som povedal, ja som tú penaltu úplne čakal, čiže blbosť Neymara iba. No, nie, že blbosť Neymara. Tak to, emócie. co napsal Neymar, je prostě úplně mimo. To no, je to blbosť. Je to blbosť, jsou to emocie. OK. Ale možná nás to vrací i k otázce, protože já jsem to dostal do komentářů pod rozebráno. Tak jsem tam dostal otázku, že vlastně já jsem chtěl a několikrát jsem bojoval za to, aby VAR bylo a že teďka nesouhlasím s tou rukou. Víš, jakože s tohle penaltou, která vlastně byla odpískaná jako v prospěch United a potom Rashford z toho dával góla, tak já jenom o tomhle bych se klidně pobavil, protože celkově, ani teďka nemusíme na nějaký konkrétní už point, ale celkově to video je hodně zajímavý z mýho pohledu, protože to, že dneska, nebo aspoň takovýhle je můj pohled, to, že od teďka bude ve fotbale video, tak to v žádném případě neznamená, že zmizí kontroverzní situace. Ty nezmizí, ty tady budou vždycky a můžeme to vidět teďka, prostě 2 zápasy, 2 kontroverzní situace. I ten out v zápase Ajaxu, nevím, jestli jsi ho viděl, ale ten klíčový out, nebo ten klíčový gol Tadiče, tomu předcházel mu možná out, ale k tomu se ještě tady chci vrátit. Každopádně video neznamená, že zmizí kontroverzní situace, ale pořád prostě, víš, tady budou nějaké problémy a tak, ale co zmizí, jsou 100% chyby. Takový ty totální faily. Víš, že nikdo se tě nedotkne, ty spadneš a je penalta. Nebo někdo tě totálně sundá a rozhodčí to neuvidí a neodpíská penaltu. Takže tohle jsou věci, které zmizí. A co podle mě ještě bych povedal, jsou ty brutálně velké offside, víš? Tak. A offside, další věc. Pamětáš si například ten offside, to bylo, je to asi dávno, to asi 8 rokov, alebo 4, neviem. Asi 8. Čo Anglicko hrálo s Nemeckom a proste Anglicko dalo regulárny gól a to teraz neviem, bol to, nie, to nebol offside, to sa bavím o tej brankovej technológii. No za čiarou proste, vieš. A bolo tam 5 metrov lopta v bránke a oni odpískali. Ako dobre, nie je to VAR-ko, ale je to technológia, ktorá sa využíva. Určite, a myslím si, že alebo teraz pred 4 rokmi Argentína dala gól, hej, proste 4-metrový offside a oni tam dali gól. To jsou také věci, které tak naseru. Přesně. A to jsem rád, že tohle jsou věci, které právě zmizí z toho fotbalu. A to je hrozně důležitý. Víš, že takový ty totální fily, jak ty říkáš offside, nebo ta branková technologie, nebo potom moje prostě fauly ve vápně. Jo, je to prostě něco, co z toho fotbalu zmizí, což je podle mě absolutně klíčový krok a to je důvod, proč jsem to video chtěl. A já jsem, ty vole, pamatuju, jestli víš, kolikrát já jsem nadával kvůli tomu, že ještě není video. A nejen ve videích. Ale i mezi sebou, víš, že jsme si volali nebo psali nebo tak. Takže
Za mě ten nástup videa je absolutně klíčový, ale na druhou stranu nikdy prostě nezmizí tyhle situace. Vždycky to bude kontroverzní a ne vždycky s tím rozhodnutím Varka budu souhlasit. Jo, teďka paradoxně to prostě bylo v prospěch United, ale ty vole, kdyby se tohle písklo proti United, tak ne, víš, já to beru, vždycky se snažím podívat na jakýkoliv rozhodnutí rozhodčího a to můžu vlastně poradit i takhle jako fanouškům svýho oblíbeného klubu. Víš, když hodnotíte jakýkoliv rozhodnutí rozhodčího, tak se vžijte do situace, že tohle rozhodnutí je odpískaný proti vašemu týmu. To znamená, prostě váš tým potom, nebo proti vašemu týmu, bude kopaná penalta. A přesně když já se takhle vžiju do té situace, že takováhle penalta by byla odpískaná proti United, s tím, že každý z vás se může vžít do situace, že byla odpískaná proti vašemu týmu, tak nebyl bych z toho prostě happy. A byl bych, ty vole, kdyby tohle znamenalo vyřazení v Lize mistrů, tak bych byl jako hodně naštvaný. Takže já se vždycky snažím brát ty penalty, nebo nejenom penalty, ale jakýkoliv zákroky vždycky tímhle pohledem, že se na to podívám tak, jak bych se já cítil, kdyby to bylo odpískaný proti mýmu oblíbeným týmu. To je asi jenom taková možná menší rada. A chceš ještě něco k tomu videu, nebo můžeme jít dál? Já k tomu videu nechcem nic. Já ti vravím, pro mě to bylo jasné. Ale ne, ale teď už bych neřešil ten konkrétní, ale myslím, víš, obecně prostě k tomu videu. Videu nemám co povedať už ďalej. Okay. Ja vážne, proste. Je to super vec. A dál tam máme, co už jsme vlastně tak trochu nakousli, ta Carvajal, že řekl, že je sezóna na hovno. Nevím moc, co tady k tomu dodat, asi už jsme to docela rozebrali, no ale... Tak je na hovno, no ale po každém úspěchu přijde pád, tak to je vo futbale, kdy to tak bylo. A Solaris... Treba najít chyby, které se staly, lebo podle mě Real absolutně nevychytal odchod Ronalda a Zidana, absolutně to podcenili. Čo je podle mě Kdyby náhodou nějaký fanoušek Realu uměl španělsky, tak stačí přeložit moje video, když Ronaldo odcházel. Můžete to poslat Perezovi potom. Tak prostě. Víš to, co se teďka stalo, tak já jsem to celé tam říkal. Ne úplně v takovémhle extrému, ale říkal jsem, že to prostě bude průser. A jak Zidane, tak Ronaldo. Takže ono to není žádné. Já jsem na takovém názoru, že po každém úspěchu, i když totálně dominuješ, prostě musíš hráča kupovat, musíš kádr měnit. A jedno, že dominuješ v futbalu 3 roky, 5 rokov, prostě musíš stále priniesť konkurenciu a stále ten tým posúvať ďalej. A prostě, že Real akože predá Ronalda, odíde Zidane a oni si celý tým prakticky nechajú úplne stejný s tým, že väčšina hráčov už je blízko dosiahnutia vrcholu, alebo ho už dosiahli, alebo už prostě idú tak prirodzene dole a že oni s tým nič neurobili, no podľa mňa to je úplne podcenenie situácie, úplne. Souhlasím, no a dobrý příklad je takhle Manchester City, který, nemyslím teďka pod Guardiolou, ale když se podíváme trochu zpětně do minulosti, tak oni dvakrát vyhráli titul a vždycky po tom jednom titulu přišel pád. A nemyslím, že skončili pak desátý, ale prostě nevyhráli ten další titul. Oni mali jeden čas, mali strašně starý tým, brutálně starý. Oni mali průměrný věk 28 rokov, alebo koliko? Čiže treba trochu myslet stále dopredu. Tak. A je to o tom okysličování kádru neustále. Prostě jo, každý rok by podle mě měl přijít, když nemusí těch hráčů přijít 10, nesmí přijít 10, to je blbost, ale musí vždycky přijít aspoň jeden hráč, ale fakt kvalitní. Víš někdo, kdo, ne že to bude nějaký Franta tady na lavičku, ale reálně hráč, který může zabojovat o základ. Víš, nemusí být ani přímo do základu, ale někdo, kdo reálně je na pomezí základu a lavičky, a nebo potom ideálně samozřejmě do základu. A myslím si, že tohle je hrozně klíčový a dobře to třeba letos udělal Guardiola. I když jsem třeba kritizoval přestup Mareze, tak na jednu stranu bylo to přestřelený peníze, ale na druhou stranu to znamená, že takový alarm pro Saného, Sterlinga a Bernarda Silva. Určitě. Víš, takže je to takový to okysličování kádru, kdy prostě, když se na to podíváme jednoduchým pohledem, tak prostě za mě přestup Mareze nebyl správný, protože tam už mají dostatečnou kvalitu kádru, ale podívej se na to, co se stalo. De Bruyne skoro celou sezonu mimo. A to znamená, že Marez si toho zahrál mnohem víc, než on sám čekal. Víš? No a co se týká Realu, například podcenění té levé obrany, víš?
Úplně. Podle mě to je brutální. Já si nemyslím, že tam je podcenění levý obrany. Ty by si třeba před sezónou posadil Marcela, nebo já bych třeba v žádném případě nekoupil levého beka, ani náhodou. Když Marcelo byl takovou dobu nejlepší levej bek a ani náznakem tam nebylo nic, co by značilo jeho pád. Víš, tam problém je prostě v tom herním stylu. Momentálně to, co hraje Solari, tak Marcelo je úplně mimo. Marcelo byl top back v Zidaneho systému, protože je ofenzivní a Zidane to hrál hodně přes křídla, chtěl centrovat a jak Carvajal, tak Marcelo byli extrémně, extrémně ofenzivní, zatímco měl defenzivní střed hřiště a tahal to po křídlech. A kvůli tomu byl Marcelo takhle dokonalý. Ale v momentě, kdy po něm chceš klasickýho beka, který většinu času brání a občas jde dopředu, tak to ti Marcelo nikdy nebude top. Víš? Podle mě Marcelo nikdy nebude tak, jaký byl. Nečakám od něho, že přijde nový trenér, změní systém a že Marcelo bude lepší. Neverím tomu. Myslíš, že to je otázka motivace? Ne, prostě si myslím, že svůj vrchol už dosáhl. A že prostě on už nenaviaže na ty výkony, které nadviazal někdy. Neverím tomu. Podle mě to hodně záleží o herním stylu. V momentě, kdy bude herní styl postavený na tom, že křídelní obránci jsou klíčem toho celého týmu, tak on podle mě bude top. No tak když samozřejmě k němu dá, že bude iba útočit a nemusí bránit. Ale ne, tak pod Zidanem taky musel bránit samozřejmě. No jasné, ale keď mu dá, že by prostě bránil viac, lebo ten Marcelo prostě je úlet niekedy až totálny. Mm-hmm. Tak ja prostě ani čakám, že Marcelo ešte niekedy predvedie to, čo predvádzal. Nehovorím, že bude zlý, že bude slabý, ale nečakám už také výkony. Za mě nechci říct ani jo, ani ne, protože na jednu stranu věřím tomu, že bude předvádět zase to, co předváděl pod Zidanem. Na druhou stranu je to Brazilec a já těm Brazilcům prostě nevěřím v tomhle, víš, co se týče motivace. A tak viděli jsme to u Ronaldinha, který byl prostě nejlepší na světě. Jo? A viděli jsme to u Robina a těch hráčů bylo spoustu takových. Adriano, Ronaldo, i když můžeme mluvit o tom, že Ronaldo měl nějaký zranění a tak dále. Brazilský samozřejmě. A Ronaldo má mi doplaka na ty zranění. No, souhlasím, no. Ale potom, víš, byla tam nadváha a tak dále, prostě těch věcí jakoby tam bylo víc. Ale je to prostě ideální příklad je podle mě Ronaldinho a Robinho, dva Brazilci. A nevím, u těch Brazilců je jim prostě z tohohle pohledu jim jako nevěřím. Víš, že oni jsou dost schopní se na to vykašlat, ale na druhou stranu, co se týče samotného Marcela, hele, já asi spíš si počkám, jaký trenér přijde a podle toho bych potom byl chytřejší. Každopádně dejme tomu, že by přišel trenér, který bude chtít hrát zase s defenzivním středem a tlačit to po křídlech, tak podle mě Marcelo bude zase nejlepší levý bek na světě. Jinak ještě tím Brazilcům, víš, co mě tak možná napadlo při nich? Všimni si, kolik těch Brazilčánů prostě odchází do Číny. Hlavně jsou to Brazilčáni, on se to nezdá, všimni si to. Prostě Pato. No, je veľa tých Brazilčanov, ktorí odišli, yes, alebo... Tam by to Oscar, Ramirez, Ramirez, no presne, nevedel som si to ani spomenúť. A podľa mňa to má dosť veľký súvis, a to stále tvrdím, že hlavne tí Američania odchádzajú. Podľa mňa to má súvis s tým, z akých pomerov pochádzajú. Mm-hmm. Proste väčšina Brazilčanov síce stále nám budú ukazovať Brazíliu iba z tej dobrej stránky pochádza z chudobných pomerov. Mm-hmm. A prostě pre nich, jak to povedal Oscar, pre něho je futbal prácou. Mm-hmm. Vieš, a on prostě podľa mňa, keď dosiahne nejaký ten pomyselný strop a mám možnosť napríklad z nich zarobiť a tak, je mu už asi aj jedno, že nehovorím, že úplne jedno, aké výkony predvádza, ale už je spokojný s tým, čo dosiahol, zarába peniaze, stačí mu to. Mm-hmm. A to som sa povedal na tú motiváciu hlavne. Protože Oscar 25 rokov odišiel preč z Chelsea. 25 mal. No, tak nějak, no. Prostě jako úplný shit, vieš. Mm-hmm. Ale už tam byly vyjádření, že se chce vrátit. Ale a teraz, koľko má teraz rokov Oscar? 28? No a 78? Vieš, chce sa vrátiť. A kde sa vráti, vieš? Bylo to uspěchaný, no. On prostě mohl odejít. A prostě to je ta... Já měl by klid. To je pro mě ta motivace tých Juhoameričanov, že pre nie je základ si sa zabezpečiť rodinu.
Je to možný, no, protože oni pochází fakt z těch poměrů, kdy jako nemají nic a díky tomuhle prostě můžou, a není to jenom o rodině, víš, oni celé čtvrti, kde dřív byli, můžou pomoct. No, díky právě. Tě... Takže, no, a možná, víš, nemají tam ani takovou tu finanční gramotnost, že něco vyděláš, nevíš, víš, ono není to jenom o tom vydělávat peníze, ale potom je dost klíčový, jakým způsobem s těma penězma zacházíš. No, no kto vie, jako nepoznám tých Brazilčanov, čiže neviem, kto vie, na aké sú také tej inej úrovni, nemyslím hernej, lebo herne sú niekde inde, celkovo Brazilčania, ale čo sa týka takej tej, neviem, jak to nazvať, inteligencie, alebo ako, vieš, proste... Tak finanční gramotnosť. No, nazvime to tak. Že... Mm. Ok, jo, tohle dáva smysl. No. A uvidíme, jestli to bude případ i Marcela, kdo ví. Každopádně máme tady ještě jiného Jihoameričana, možná ho někdo bude znát. No, a Messi se vrací do argentinské repre. Co si třeba myslíš o Messim a nemyslím teďka jeho výkony a tak, ale tyhle, víš, tohle jeho končení v repre, začínání, zase návrat a tak, tak jaký je na to tvůj názor? Podle mě je to úplně v pohodě. Z hlediska toho, že prostě ty Argentinčania si myslia, že majú jedného z dvoch najlepších futbalistov na svete, poviem to takto, uh-huh. A myslia si, že on má byť ten, ktorý to uhrá za všetkých futbalistov, ktorí tam majú. A ešte aj za manažéra. Nie, ale vážne proste. Ja viem. Futbal nikdy nebol o jednom futbalistovi, tu nie sme v MMA, alebo kde, že proste sú to individuálne výkony. Uh-huh. A je futbal a proste, keď jeden futbalista vytrča z davu, OK, ostatní tiež nie sú zlí, ale proste futbal je o 11 hráčoch, ešte možno o lavičke, o manažerovi, a Messi proste vytrča z radu a všetok neúspech Argentíny sa zavali okamžite na Messiho. Messi, keby dal 10 gólov na mestrovstvá sveta a nevyhrali by titul, tak podľa mňa prvý muž, ktorý by to schytal, bol by Messi. Lebo Maradona to raz dosiahol a Messi nie. A čo ako? Ne, asi Maradona zase nevyhrali Ligu mistrov, že? No, proste, vieš, keď som hovoril o tých legendách, ktoré nevyhrali Ligu majstrov, proste nie ma napadne, proste bol tam Veach, ktorý je z Liberie, teraz ten prezident mimochodom, a proste... Zajímavý príbeh, no. No, a proste vyhral zlatú loptu, bol najlepší futbalista na svete, ale z Liberiou sa nikdy nedostal na majstrovstvá sveta. Je to jeho vina? No, asi ťažko. Keď ostatní futbalisti hrali druhú, neviem, nigerijskú ligu alebo v Kenii proste, alebo ja neviem, kde. Proste, môže on za to, že tí desiati proste nedosiahli jeho úroveň? No jasne, že... Alebo George Best. Tiež nikdy nebol na majstrovstvách sveta. Giggs. A podobne. Okay, hraje v lepšom týme, ako vo Walese alebo v Severnom Írsku, že tí futbalisti sú určite lepší ako tí, ktorí hrali s Giggsom a podobne. Ale proste, aby sa všetok neúspech hádzal na Messiho, tak ja sa ani nedivím, že Messiho, že už mu to lezí na nervy, lebo on za to podľa mňa nemôže, že aká je situácia v Argentíne. Súhlasím, no. Ja som nieco podobného už říkal, když Messi končil, anebo proste bolo to nejaký video, když som natáčal mistrovství sveta. Teďka si presne nepamatuju, aký, ale nieco během mistrovství sveta to bylo, že som práve mluvil o tom, že úplne víš nesmyslne sa to hází na to Messiho. Že to ne, jakoby... Prostě výkony, jestli někdo si zasloužil pochvalu z Argentíny, tak to byl právě Messi. Že neříkám, že byl nejlepší na mistrovství světa, ale minimálně předváděl velice dobrý výkony, co se týče standardu Argentíny. Jo? Prostě on byl ten, kdo tam vytvářel ty šance. On byl ten, na kterýho pořád koukali 3-4 hráči proti hra... 3-4 hráči soupeře. Takhle, abych byl přesnej. A on byl vždycky ten hlavní point, který se v Argentíně řešil, takže pro mě možná trošku překvapení, že se vůbec vrací. No. Víš, jako on, jestli to má vůbec zapotřebí, protože ho tam tolikrát už kritizovali, furt mu předhazují Maradonu a je velice málo pravděpodobný, že s Argentinou to mistrovství si ta vyhraje. Ať jako, víš, ať jsme k sobě upřímný, tak dobře, je tam Agüero, je tam Messi, je tam Di Maria, ale reálně oni nemají prostě kvalitu v záloze.
Víš, jakože dobře, je tam Banega, který ho mám třeba hodně rád, je to fakt šikovný fotbalista, ale když ho porovnáš s Krosem nebo s Modričem, je to trochu něco jiného. Jo? Není to Xavi, není to Iniesta, ale je to velice kvalitní fotbalista. Keď komplexně porovnáš ty celky, porovnaj si len komplexně tým Francouzska a komplexně si porovnaj tým Argentiny. To se nedá srovnávat, že jo? Nedá se to srovnávat. Když tam měl si v záloze tyhle starýho Mascherana, nevím, kdo tam byl teďka už vedle něho, ale prostě víš, a na straně Francie tam byl Pogba s Kantem, ty vole. No a ještě na lavičke další čtyři borci, kteří by hráli v Argentině základ. Jo. O pěrování nehovorím, ty kokso. Tam no, Francusko si může vyberat z 8. Ty vole, jo, no, a všichni jsou top. A o útoku těž nehovorím, lebo keď si komplexně vezme, že máš tam na Mbappého, máš tam Dembeleho, máš tam Griezmana, máš tam... Koho tam máš? No, Lacazette a prostě máš tam kopec tých Francúzov, z ktorých väčšina ešte sa zostavia nedostala, ty kokso. Uh-huh. Martial vlastne taký. Martial, on vlastne nebol nominovaný, keď si vezme. Ani Lacazette nebol práve. No, ani Lacazette, proste, že to je šialené. Uh-huh. Čiže tak komplexne my sa tu bavíme o úplne niečom inom. Uh-huh. Proste Argentína v komplexnom hodnotení môže mať najlepšieho futbalistu na svete, ale to neznamená, že je to najlepší tým na svete. Mm-hmm. To stejný Portugalsko, že jo? Asi tak. Už podľa mňa Portugalsko to samotné víťazstvo na mestrovstvách Európy. Aha, bol zázrak. To je viac než zázrak, podľa mňa. Lebo Portugálci boli z môjho pohľadu už v skupine. Oni tam mali, myslím, 3 remízy. Mm-hmm. Sa tam nejak dostali. No, hlavne víš, co bolo nejvíc fany, že Portugálci měli skončit ve skupině. Jenom, že se byl tam nějak... postupovali, ne? Tak. Postupovali traja a oni... Teďka nevím přesně, kvůli čemu to bylo, ale myslím, že to byly vstřelený góly, nebo víš, že na základě skóre postoupili. No tam se urobil ten rebič, že tam i Slováci postupili, takže išli z třetího místa. Ale jde o to, že aj to finále, ako nech se nikto nehnevá, viem, že ty fandíš Portugalsku, ja som fandil Francúzom, prostě to finále Portugalcovi to bol des. Souhlasím, no, prostě oni hráli takhle, oni hráli na to, na co měli. No a asi tak, víš, čiže už to byl podle mě zázrak, hej, že to Portugalsko to dalo a těž mají Ronalda. Uh-huh. A čo teraz, víš, čože mají Ronalda? No jasně, no, tam prostě, jo, souhlasím, ty týmy prostě nejsou tak komplexní, no, takže to je asi hlavní point tohohle celého. Radši by som prostě, já nevím, trénoval trepněm Němcov alebo Talianov, aj keď dobre Taliani teraz nemajú dobré obdobie, ale stále mi ten tým príde na vyššej úrovni, ako keby máš tam jedno individuum, ktoré úplne je top a zvyšní sa mu na neho nechytajú. Radšej budem trénovať tým s kvalitnými hráčmi, kde sú všetci kvalitní, ako s jedným bohom a so zvyšnými slabší. Souhlasím. A mne třeba Nizozemci teďka připadají docela zajímavý, že im roste dobrá generace postupne, ale teďka si myslím, že není to, víš, jenom o Van Dijkovi, ale rozehrál se Depay, je tam De Ligt, je tam De Jong, víš, a postupně jim roste podle mě taky dost zajímavá generace mladých hráčů. Wijnaldum celkom ty z těch starších. Tak, Wijnaldum taky skvělej, no, přesně tak. Akurát, no, u Holandska byl problém ten, že oni nezachytili takovou tu... Oni mali dobrý starou generaci, potom nemali nikoho a teraz se jim něco rysuje. Přesně, no. Ja by som to prirovnal dosť aj možno k Slovákom, ktorí mali tú generáciu, ktorá sa prvýkrát dostala na majstrovstvá sveta. S tými sa hralo, ale Slovensko absolútne nemá futbalistov od veku, neviem, 26 do 28, alebo 24 do 28, 29. Proste tam je veľká generačná medzera. A teraz sú tí futbalisti 22, 23, hej, Lobotka, Škrinia, Rusnak a tak, ktorí majú potenciál byť veľmi dobrými futbalistami, alebo už sú vlastne. Mm-hmm. A to isté je vlastne v Holandsku, ešte možno väčšia kríza, lebo keď si vezmeš tam vážne, tam tých futbalistov, ktorí by ťahali to Holandsko od tých 27 do 29, uh-huh, top formy. Nie sú tam jediný vlastne Van Dijk, že jo? No. Takže... A to je opäť iba jeden futbalista, ale tá generácia stregiem nejak chybala. Je to vždycky o tomhle, že je potřeba myslet nejenom na současnost, ale i když se ti daří, tak myslet prostě pořád na budoucnost, protože ty hráči budou stárnout a věk nezastavíš. To nejde.
Takže... No, napríklad, vezíme si teraz Angličanov. Tým tiež rastie parádna generácia, vieš, vyhrali majstrovstvá sveta mladí, Európy, proste majú šikovných mladých futbalistov. Čiže napríklad Anglicku rastie silná generácia. Určite. A Anglie je velice teďka zajímavá, no, pokud sme sa zasekli dobře u té repre, ale Anglie mě třeba teďka hodně baví. Co se týče reprezentace, tak já si myslím, že víš, jako ty vole, když se podíváš na ten tým, tak máš tam prostě Kane'a, Sterling, no víš, jenom ten útok, Kane, Sterling, Rashford. No. To není vůbec špatný. Máš tam, potom tam máš Aleho. A přesně tak, Aleho na pozrotě nebo v záloze. Pravděpodobně tam Lingard většinou hraje s Alem, za ním má Dyer. Jo, takže tak ty vole, Winks, ten je úžasný teďka. Já si myslím, že Dyera postupně vytlačí, takže spíš Winks. A víš, fakt jakoby roste ten tým velice zajímavý, no, takže já jsem na to docela zvědavej. A to jsme ještě stále nespomenuli borcov, jako i Jadon Sancho, víš? No, právě, ale zase na druhou stranu, jak dáš, víš, do sestavy, Kane je jasný, ten bude v útoku, ale potom na podhrot nedáš vedle sebe, víš, jak Rashforda, Sterlinga, Sancha a Aliho, to by no, bylo jasný. Že ale každopádně je to super mať vyberať zostavu z 15 hráčov, z úzkého kruhu 15 hráčov, jako z 10. Souhlas, právě, víš, že můžou se točit, víš, že vždycky můžou hrát dva strojce Rashford, Sterling, Sancho, vždycky dva z nich budou hrát. Tak. Což je podle mě úplně geniální a máš tam toho hráče na tu lavičku. A Southgate dost často hrává vlastně 3-4-1-2 alebo 3-5-2 a vlastně v strede hrál Lingard Ali a v útoku hrál Kane a ještě jeden z dvojice Rashford Sterling. Tak. Kdyby to ještě upravil, tak klidně možná tam všetkých troch. No jasný, 4-3-3, že jo? Tak. Víš, že by teda nehrál pravděpodobně Lingard? No. A, no, asi spíš ne a byl by tam Dyer s Winksem. No. Takže jako je to možný a to možná jsme ještě na nějakého středního záložníka z Anglie zapomněli, teďka se nejsem jistý úplně. A nikdo mě nenapadá popravdě. Tak je tam, mají tam Loftusa Cheeka, mají tam Barkleyho. Jo, no, tak Barkleyho nepočítám. Tyhle, no, ale jako v nominaci určitě bude, hej. Mají no jo, ale ten... A každopádně taky velice zajímavý tým a i když repre mě nějak neberou, tak třeba Anglie mi přijde dost zajímavá. No. Určitě. Každopádně stále je to Anglicko, kterému nikdy nebudem věřit, čiže... Jo, a teď už se dostali do semifinále, víš co, takže jako... No super, ty kokso. To už je fajn. No, každopádně, u repre ještě chuchu zůstaneme, protože se stala taková dost kuriozní věc v Německu, kdy Joachim Löw řekl, že nepočítá s Müllerem, Boatengem a Hummelsem, třema mistrama světa. A kdybys, víš, jakoby, kdybys jim řekl, že s nima nepočítá do téhle nominace a momentálně prostě musí na sobě zamakat, aby se mohli do repre vrátit, tak a neřeknu nic, absolutně s tím souhlasím, ale říct, že už si pod ním nezahrajou a že končí pro ně kariéra v německý repre, to je hodně přehnaný, minimálně. Určitě. Já jsem ostal trochu v šoku těž. Každopádně ještě toho Boatenga by som celkom pochopil. On už má na to aj vek. No, otázka, no. Jako, nevím, mně se třeba Boateng líbí, jenom má občas prostě jako nevyrovnaný výkony v poslední době, ale nezavíral bych mu pořád jako ty dveře. Víš, že on ve své době byl podle mě jeden z nejlepších stoperů. Určitě, hej. A na druhou stranu si zase vezmi, aké úspechy, respektive neúspechy má teraz Nemecko. Si by vypadli zo skupiny, v Lige národov zostupili, že ono sa bavíme o tom, že Leo ide budovať niečo nové. Vieš, má tam Žuleho, má tam Taha na stupera, má tam Kerera, proste možno ide takouto cestou, že aha, pozri, už nám to nevyšlo, musíme začať s tým niečo robiť. Mm-hmm. Teraz má kvalifikáciu na Euro, môže budovať nový tým. Súhlas. Ktorý kľudne môže byť o ďalšie potom 2 roky na majstrovstvá sveta opäť bojovať o titul. Mm-hmm. A z tohohle pohledu možná udial to, co sme kritizovali, že neudial Real. No práve, tak som chcel prejsť, vieš, že proste možno to zachytil v správnom čase, že treba sa pohnúť ďalej.
A ještě, když to řeknu takhle, tak třeba Boatenga s Hummelsem bych pochopil. No. Ale Millera bych pochopil vzhledem k jeho výkonům, ale ne vzhledem k tomu, jaká je situace německý repre v ofenzivě, kdy není kromě Wernera žádný útočník. Tak. Millera ani já nepochopil. Víš, jakože to je podle mě úplný bullshit, protože s kým tam jako chceš hrát? Vemeš tam ty vole Selkého, který mají do český repre? No. To asi ani nevíš, ne? Nebo víš to? No, to jsem čítal, hej, že mají zdo. Ale počkej, rýchlo, v rýchlosti dám Nemecko, lebo mám tu otvorených, keď som si pozeral ľavých obrancov Nemecka, lebo som si... Vieš, prečo niekto som si na nikoho spomenul, že koho tam vlastne nemá aj na ľavo? Vlastne... Hektora, ne? Z toho, z Kolína. Vybol mi tam iba vlastne Hektor, potom starý Šmelcer, ktorého ratať asi nemôžeme. No, no, no. A potom mi tu vybehal ľavý bek z Lipska. A proč si vôbec hľadal ľavý beka? Lebo pritieram, že som si tak robil takú tú zostavu, ktorú by sme mohli povedať, ktorá by mohla fungovať. Aha, a nijak raz som si okrem Hektora nevedel nikoho spomenúť. Aha, aha. Tak oni tam... Keď no, hrál stopeři, že jo? Tam hrál Hevedes, tam hrál, nebo... No, práve. A chcem si pozrieť teraz, akože útočníkov dáme, koho tam ešte majú, lebo niekedy niekoho... No, teraz keď si pozerám tých útočníkov, tak tu majú Wernera, potom tu majú Follenda z Leverkusenu, Selkého, Uta, no proste nemajú tu žiadne útočníka. No jasný. Tam jako reálně nikdo není, no. Totálně nikto. A to je úlet, prostě víš, to neznamená, že Miller musí hrát v základu, tam bude Werner, ale ty vole, víš, jako nemít, nevím, přijde mi to jako fakt čílený, já ani bych nepočítal s tím, že Miller by hrál v základu, on poslední dobou hraje hroznou bídu, ale ty vole, víš, nepošleš tam Selkého. No jasné, že ne. Že by dal 3 góly v Bundeslize letos, ty vole, víš, jakože to je... Minimálně ty zkušenosti toho Millera jsou dobrý v momentě, kdy tam nemáš fakt nějakého kvalitního hráče, takže mi to přijde dost jako šílený úplně. A jako jedna z variant může být, že on tam prostě chce mít Wernera a pokud nebude k dispozici Werner, tak bude hrát bez útočníka, což několikrát už dělal. Víš, využil to několikrát. Ale co se týká ještě například těch ofenzivních záložníků a tak, tam to vie celkom pěkně vyskladat, víš. Tam má Roysa na podhrot, ale respektive na krídlo. Mm-hmm. Pomôže stále, má tam potom Haversa mladého na podhrot, má tam Draxlera, Saného. Tak ale, tak pozerám z toho, čo majú, hej. Ja vím, no ale proste Draxler proste nemá ako na základne nemecké repre, že jo. Ale chápu, ako je to nejaký hráč. Třeba tohle je podľa mňa hráč, ktorý by klidne mohol jako vyřadiť spíš než třeba Millera. Víš, že tam by to dávalo smysl? Protože... No, keď si teraz vezmi, že Draxler má 25 rokov, hej. No, OK. Vyhodíš 25-ročného hráča, vieš? A jako, no, OK. Já bych ho třeba vůbec nepovolával. Podle mě je úplně průměrák, no. Každopádně mně přišlo divné, že on ich vlastně vyhodil a teraz idú vlastně přípravné zápasy. Tak já nevím, mohol ich zavolať, urobiť im kvázi aspoň tomu Boatengovi s Hummelsom nějaký rozlučkový zápas, alebo já nevím, čo. Mm-hmm. Prostě odpalkoval a čau. No, je to takhle, na jednu stranu je to krutý, na druhou stranu to může být takový jako precedens pro ostatní hráče, že prostě je úplně jedno, kdo si a můžeš vypadnout, pokud nebudou výsledky. No hej, ale že on jim pověděl. Je to takový Ferguson style, mi to přijde. Ale hej, ale že jich úplně, věš, keby jich vyradil kvůli forme, tak by to bylo fajn, ale čo keď teraz Miller chytí, dajme tomu druhý dých, začne dávat góly a už by si šel Lev dost proti sebe, aby ho zase povolal. No to je ono. Lebo keby ho napríklad u Boatenga nečakám nejaký kvalitatívny progres, ale u Millera kľudne ešte môže prísť, kľudne môže začať dávať góly a podľa mňa potom to bude dosť také trápne od Leva, že ho nominuje zas. Keby povedal, no, OK, nejdeš, lebo nemáš formu. Chápal by som to, OK, nejde, ale nezatvoril mu dvere. Proste makaj viac a pôjdeš tam naspäť. Je mi to jedno. Ale úplne, on, to je presne, presne. Ale že on si ho tak úplne akože odfajtne preč úplne, pritom kľudne ešte môže byť platným hráčom, je dosť divné. U toho Boatenga s Hummelsom, ja to celkom aj chápem, možno Hummelsa menej, ale Millera absolútne nechápem, lebo odfajkovať si takého hráča, blbosť. Za mňa jde primárne o to, že proste na ty stopery mají mladý hráč a ja to beru ako precedens. Ja z manažerského hlediska s tým souhlasím, víš, je to proste nejaký precedens pro ostatní hráče, hele, takhle to prostě v Německu fungovat nebude.
a v momentě, kdy bude, tak prostě bude, tak skončíte. A ale z tohohle pohledu... O to, že natrvalo. Hele, je to krutý, ale v momentě, kdy skončili ve skupině, jak jsi říkal, sestoupili teďka v té lize národu, takže je to krutý, ale oni jsou občas potřeba dělat drastické rozhodnutí, protože to nakopne ostatní hráče. Ale podle mě je zbytečný vyřadit tři, ale stačilo by prostě jednoho. Víš, jednoho s tím, že... Vyradit jedného natrvalo, například toho Boatenga, protože to by mi přišlo nejrozumnějšie, ale prostě Millera nenominovat prostě. Nenominoval jsem tě, ale... Tak, nenominovat, no. Ale prejdu dva mesiace, hraješ dobře, beriem tě zpět a myslím, že aj tie vzťahy by sa neporušili až tak. Ale ja by teraz Miller alebo Hamels a povolám ma pol roku naspäť, lebo zrazu nemáme hráčov, alebo hráme stejne hovno, už by som tam nešiel. Len z princípu by som tam nešiel. Je to zase ako o egu, no, proste. Je to, podľa mňa, všechno o komunikácii. Oni sa pořád môžu vrátiť, víš, jak. No môžu sa, ale pre mňa to by si Leu išiel dosť proti sebe, vieš. Šel, určite, jo. Ale v momente, kdy proste, víš, Miller začne dávať goly, tak on nebude mít na výběr. No nebude mať na výber, ale bude to také, no, bude to chlapské rozhodnutie. Bude to hodiný, absolútne súhlasím. Millera teraz možno trošku, nehovorím, že neprávom, ale bol taký šok. Mm-hmm. A nebude to chlapské rozhodnutie, že zrazu začne dávať góly a vezmem ho späť. Lebo teraz, keď si vezmeš, nemá nejaký dôvod ho úplne, že až tak vyradiť, len tak. No, částečně jo, on jakoby hraje špatně prostě v tom Bayernu, jo. To už dlouhodobě, není to, že by hrál půl roku, on prostě poslední dva roky nehraje dobře. Jo, takže já jako z tohohle pohledu se to dá pochopit, ale nemá tam tu náhradu, to je ten point, který víš, s kterým já mám problém, že on tam nemá náhradu. Mně nejde o to, že Miller by měl být, víš, jakoby... Já jsem si schválně otvoril transfer market, dal jsem teda například ľavé krídla, hej? Ano. Víš, to mi vyskočil jako čtvrtý? Gnabry? Širle. No, to je velice zajímavý player, no. Tretí je Gnabry, druhý je Brandt, ktorý mu vyskočil a prvý je Sané, ako Sané je tutovka. No jasne, tak ako Sané a Gnabry je podľa mňa jasný základ, víš, že tam není moc o čem přemýšľať. A uprostřed Royce. No. Ale aj tak... Ten Miller prostě úplně odfajkovat 23 členy nominace je podle mě totální shit. Ještě teďka, jak o tom se bavíme, tak co mě napadlo, tak on možná s Roycem může počítat v útoku. To mě jenom teďka napadlo, jak řešíme ty útočníky. Víš, že Werner jako jeden útočník a druhý by mohl být teoreticky Royce, který v Dortmundu občas nastupuje v útoku. To mě napadlo. Víš, že to mě teďka napadlo, jak vyřešit vlastně problém Německa v útoku. Víš, že se vůbec tam nemusíme řešit celkem. Teraz, keď si dám pravých krydelníkov, tak vieš, to je prvý pravý krydelník, originál pravý krydelník, ktorý mi naskočil? No. Karim Bellarabi. Aha, ten měl asi dva roky brutální formu, si ho pamatuju. No, ale vieš proste, že tie ofenzívne možnosti, že by boli až také, ako spoliehať sa na Gnabryho, ktorý je zranený dosť často. Ale pokud není zranený, tak je to opala. No, jasné, ale Royce je tiež sklenený. Mm-hmm. Zrazu ti vypadnú dvaja ofenzívni hráči a bude hrať v útoku Getze. No vieš, ako, neviem, nie ten Miller, ja osobne s tým nesúhlasím, s Millerom. Môže hrať slabšie, môže hrať hociako, ale nesúhlasím s trvalým vyhodením. Určite máme úplne stejný názor na to. Asi tak. Môžeme asi aj ďalej ísť. OK. Co tam máme dál? Máme už hodinku za sebou a sme na štvrtej téme. Ty vole, dneska 3 hodiny. Ne, chcem mi zjesť. No, tak pojď další téma. Tak to môžeme asi len, no, alebo. Kane sa stal najlepším strelcom Tottenhamu v európskych pohároch, posunul sa pred Defoa. Kane nastriedal 24 gólov za Tottenham v európskych súťažiach. Tej máš, jo, 24, OK. Dokopy. Máš 14 v lize mistrů a 10 v európskej lize. No, asi jako informace, no, nevím, co k tomu mohle moc říct. Prostě všichni víme, že Kane je top, že je to klíčový hráč Tottenhamu a dost možná nejlepší útočník na světě, když nepočítáme Messiho s Ronaldem. Pro mě osobně nejlepší útočník od čas Alana Shearera v Anglicku. Můj názor. Jo, je to takový, že přemýšlím, jestli on nebo Aguero, nikdo jiný mě ani nenapadá. Já myslím Angličan. Jo, takhle, aha. Protože Kane...
má na to úplně, aby... No jasně, ale tak tam ani nemá konkurenci, kdo jiný by to jako byl? Rune jediný. No ty vole, tak to ani náhodou jako. Co se týká strelných gólov a tak, musíš ho brát do úvahy. Dobře, ale oproti Kaneovi, v životě bych si nevybral Rooneyho před Kanem. Ani, ty vole, ani keby byl Rooney v svojí nejlepší sezóně? No dobře, ale Rooney měl tu sezonu jednu, Kane má 4 a je mu 25. Pojďme dále. Víš, jakože, nebo ale ne, u toho Rooneyho klidně můžeme zůstat, protože Rooney měl třeba topku, když mu bylo do nějakých, já nevím, do 25, ale když se schválně podívám, jaký Rooney třeba dával góly. Myslím si, že nejlepší sezona, ta poslední nejlepší sezona Rooneyho byla v sezóně 11-12, myslím. To bylo, když odešel Ronaldo, tak sezona hned potom, tu měl životní, no. A myslím, že ještě 11-12 byla dobrá. Aha, to je možný. Já se schválně. Ale 12-13 to byla vlastně posledná s titulom, tam už byl Rooney traget a často hrával dokonce středného záložníka, ale to už byl traget. A ďalšie sezóny pod Moyesom, pod Van Gaalom, tam už jich nemal dobré, ani jednu. To ne, no. Ale kdy přišel Rooney do United? 2-5? Nebo ještě později, jsem ho dřív? 3-4-4-5, nějak tak. Já se podívám, 2-3 otevírám. 2-3-3-4. 2-3-2-4 hrál ještě Everton. Tak 4-5 určitě už. Ale... Yes. 4-5 už hrál za United a teďka se schválně jenom podíváme, jakoby kolik třeba on dával gólu, jo. Tak má sezona 4-5, má 17 gólů, 11 v Premier League. To je luxus na, na jeho věk, který mal. Souhlas, 5-6. Má 19 celkově, 16 v Premier League, tak to je dobrý. To je luxus? Kolik mu vůbec bylo, když přišel do United? 19, 18? 18, 19. Potom má 23 a 14 Premier League. A teď už se vlastně blížíme do toho jako jeho nejlepšího věku, kdy on jakože další sezonu měl 18, 12 Premier League. To je jaká sezona? 27, 28 už. Měl 18 gólů. Víš, a ty vole, tomu bylo třeba už 25 nebo kolik? 7-8 ještě mu nebylo 25, kámo. No dobře, no, ale prostě víš, jakože pokud ho srovnáváme třeba s Kaneem, když se podíváme Kane prostě, nevím, jak je to dlouho, víš, ve stejném věku, co měl Rooney, tak Kane je úplně jako někde jinde. Další sezonu měl Rooney 20 gólů, 12 Premier League, takže on podle mě hraje furt od 18 hrál prostě stejně, že on tam neměl prostě posun. On v 18 byl totální bůh a potom od 18 třeba do 30 měl dvě sezóny, ve kterých jako uletěl. Tady. Sezóna 09, 10. To bylo to, když odešel Ronaldo, tak dal 34. No, tak to je úlet. To uletěl, to je prostě, to je top, ale další sezóna zase, to si pamatuju, že byl zase propadák. Teďka si nepodívám, kolik to bylo. No, a měl 16 sezónu potom. 11 gólů v Premier League. To je 10-11? Jo. A potom je 11-12. No a tu měl zase dobrou. To si tu měl zase dobrou a potom vlastně už... A pak zase bída, no. Takže ono, když si to vemeš, tak Rooney prostě OK, začal někdy v 18 a měl 34 jinak tu další, takže úplně stejně jak tu jako třetí. Takže prostě, když si to vemeš, tak Rooney měl dvě fakt úplně top sezóny. Bylo to 08-09 a 11-12. Ne, 09-010 a 11-12. Takže to byly takový ty úplně... dvě sezóny, kdy odešel Ronaldo, on zažil fakt topku, ale jinak o těch 17, jakože, jo, ty vole, neříkám, že to byl špatný hráč, to v žádném případě, ale vlastně nikdy, víš, to nebyl taková to úroveň toho hráče, kdy si řekneš, ty vole, tenhle hráč je prostě nejlepší hráč, jakoby tvýho týmu a je fakt úplně, že wow. Rooney podle mě hrozně žil z toho, že v 18 vyletěl, v 18 byl top, ale jako nějaký jeho posun mezi 18 a třeba 25, tak skoro žádný nebyl. Víš, že on furt měl stejný čísla. Tak mě nadarmo se hovoří, že Rooney mal navíc, víš. No, jako úplně právě. Já třeba, když mi někdo řekne, že Rooney, ty vole, nějak a zařazuje ho do nějakých takových, nebo srovnává ho s hráčma, jako byl Shearer, nebo víš, takový fakty úplně top. A tak já... Co týká strelených gólov, zase prostě musíš tam Rooneyho brát, lebo on je prostě v počte strelených gólov v Premier League je druhý. Dlouhověkost. To prostě... Musí... Ne, já souhlasím, dlouhověkost. Musíš to tam brát prostě, to někde to. Jo.
Proste, keď si vezmeš, Rooney je najlepší strelcom v histórii Manchester United. To je zase niečo. Dlouhověkost, no. No, ale prostě... Ale to je taky skill. Je potřeba uznat, že i dlouhověkost je prostě nějaký... No jasné, lebo držet si nějakou úroveň dlhé roky je tiež pre někoho dost problém. Mm-hmm. OK, nehovoríme, že si držel stále formu najlepšího hráča na světě, to nie. Uh-huh. Ale prostě ten štandard si držal dlhé roky a to je tiež obdivuhodné. Souhlasím, no. Takže asi tak. Každopádně Kane má na to, aby totálně Rooneyho aj Shearera podle mě prekonal daleko. Fúha, nevím, jestli Shearera, ale Rooneyho 100%. Určitě. Myslíš, že dá i Shearera? Však Shearer má úplně nesmysl gólu v Premier League. 260 má, myslím. Ale... nevím teraz, ale prečo nie? Prečo nie? Pokračuj bez tě. Píči. Se zadrhol. Jo, pokračuj, vás zaskočil mi hlas, tak chvilku. Ty král. Veľa kecaš prostě a... No, pojď další téma, vole. Nevtipno, vieš. Tak tu máme takú informáciu, že Chelsea sa odvolala proti zákazu prestupu od FIFA. Dalo sa to čakať asi. No, určite sa to dalo čakať, no. Lebo proste oni, keď im to nezrušia, alebo keď im to minimálne neodložia, tak Chelsea je v prdeli, o tom sa už bavili tiež. Minule, myslím. Minule, pred dvoma týždňami, keď im to dali, hej, čiže dalo sa to čakať, no a dúfam, že sa... No, myslím, že sa asi modlia, aby im to buď zrušili, alebo im to minimálne odložili. Mhm. Asi není k tomu, čo. Počkáme si asi na výsledok, až o tom bude potom lepšie kecať asi. Jo, dává smysl, určitě souhlasím. Další je teda AS Řím hledá novýho trenéra, Di Francesco byl odvolán. Úplně očakávaně. Tak, já jsem to dokonce dával do těch predpovedí svojich, keď jsem robil v januári. No vidíš, tak ti jedna vyšla. No nevyšla, vyšla mi polka, lebo já jsem dal, že jeho nástupce bude Totti. Aha, tak to je. A vyzerá to na Ranieriho. Aha. Každopádne no. to stále ešte do decembra môže dať. Mm-hmm. Hej, no, tak hovorí sa o Ranierim, že proste potom fúhleme, že ide trénovať AS Rím. Tak čo, je to Talian? Asi bych počkal na potvrzení a uvidíme v momente. Áno, kde... ale myslím si, že to už bude, už zajtra to bude podľa mňa potvrdené, lebo už je to také. Vieš, už pravda, že my to natáčime vlastne v pátek tohle, no. No, čiže vlastne už možno, keď budete počúvať, Ranieri už aj trénoval prvý zápas. Alebo bol aspoň na štadióne. Uvidíme. A tak když tak příští týden to můžeme minimálně rozebrat. Každopádně no, to AS-ko, hovorím, nesledujem každý zápas, čítam komenty a tak a prostě ten tým je v dosť veľkom rozklade, aj keď sú piatý, myslím, v tabulke aktuálne. Uh-huh. Ale prostě ta obrana a všetko to je prostě, je to des. Veľa, čo som čítal a tak sledujem, tak prostě toho Francesca kritizovali už dávno a už dlhšie volajú po jeho výjazdove. Souhlasím a já jsem minulý rok na Řím hodně koukal a bavili mě, ale potom se prostě jakoby něco zlomilo a začali hrát takový hrozně divný fotbal, který jsem, víš, jako přišlo mi to hrozně takový nudný a bez koncepce, ale jinak mě jakoby Řím měl takový záblesky, víš, že některý zápasy byly fakt dobrý a já primárně kvůli Šikovi jsem jako Řím začal občas koukat a celkově ta italská liga mi přijde jako docela zajímavá. Mnohem víc než třeba Bundesliga nebo i La Liga. Takže jsem jakoby na Řím se občas podíval, ale absolutně souhlasím s tím, že měl být vyhozený už dřív. A teďka jenom otázka, kdo bude nástupce. Já si myslím, že stejně i kdyby to měl být ten Ranieri, tak to bude jenom do konce sezóny. Hovorí se o konci sezóny. No a já si myslím, že potom se bude hledat někdo jiný od začátku nové sezóny. Je to možné. Každopádne uvidíme, ako vlastne ten Šik dopadne pod či už Ranierim, alebo pod novým manažérom. Pretože môže dostať šancu a môže mu to vyjsť. To by som mu prijal. Jasne tak a ja dúfam, že nový manažér toho využije a bude hrať na dva útočníky. No a proste to som chcel povedať, že hlavne aby Šik nehral proste z krídla a podobné blbosti. No jasne, to je úplne nesmysl, že to je tak. Proste úlet. Každopádně jedna věc, kterou nemáme sice ve scénáři, ale teďka mi to tady vyskočilo a vzpomněl jsem si na to,
že Slávie včera remizovala 2-2 v Sevě venku. Viděl jsi to? Viděl jsem, že Stok dával gol. Aha. Ty vole, 2-2 jako v Sevě je podle mě brutál a mám takový pocit, že Sevilla tam hrála normálně se základem. Jako. Tak třeba povedat, že Sevilla hraje poslední měsíc totálnu tušku. Oni tam mají snad 5 prehýr po sebe, alebo úplně prostě totálny shit výkony. Aha, aha. To nevím, či si zaregistroval, ale oni už vypadli z prvej štvorky v La Liga. Getafe je čtvrté. Tak počkej, Getafe je čtvrtý, ale... Nie, lebo robil som o tom predpokladáno, ktoré vlastne vyšlo v piatok, kde som rozoberal šance na top 4, tak som... Jo, počkej, vyšlo, takže teprve vyjde, když my to natáčíme v pátek. Nie, dneska vyjde. No jasne, že dneska vyjde, chápu. No takže vyšlo. A tam, yes. Tam som vlastne sa bavil o... No som vlastne typoval, kto bude v Lige majstrov, lebo tento víkend nie je nejaký zaujímavý až tak, ako minulý. Tak som sa zameral na to a proste tá Sevilla... má dosť zlú formu. Schválne, pozri si to, uvidíš. Proste koukám, ja teďka koukám, že sú až šestí dokonce, no, že deposťuje pátý. A forma je žalostná. No ty krávo, to jo, no. Z posledních, ty vole, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zápasů, tak mají 7, mají 6 proher, ty vole. No vidíš. Počkej, já to dám ještě všechny, když dám zápasy. Jsem dával jenom La Ligu teďka. No, tak tam už to mají lepší, protože oni něco uhráli v evropské lize, že vyhráli vlastně dvakrát. Takže tam je to lepší, no, v té evropské lize. Jako. Ale vidím, no, ta forma je tam fakt jako brutální, úplně jako hodně špatná. Ale i tak si myslím, že prostě víš, že Česká liga není ani, víš, na úrovni takovýchto týmů. Chápu se, já prostě mám špatnou formu a tak, ale i tak si myslím, že ze strany Slávy je jako obrovský úspěch. Určitě. Je to 2-2 a teďka bude otázka samozřejmě, hrajou doma 14. Ty vole, to je za chvíli. O týždeň. Aha. Shit, tak to je mega brzo. Tak to, abych začal řešit lísky, dobrý point. No. Co, nevěděl, že hraju za týden, ty vole. OK, no, tak hele, jsem zvědavý, já budu Slávě moc fandit, aby šli dál. A co bychom možná mohli zmínit, když jsme u toho, tak co se podívat na ty výsledky v evropské lize, protože já mám taky pocit, že Arsenal vypadnul, nebo ne vypadnul, ale prohrál, tak prohrál 3-1 venku. Tak. A tuším, že ještě někdo tam ztratil, já se jenom musím podívat na... Chelsea vyhrála, Neapol vyhrál. Inter remizoval 0-0. Tak, Inter to byl, no. Inter remizoval 0-0 vonku. Což není úplně špatný, no. A nenapadá ma teraz už nikto, to on tak z hlavy som povedal. Já tady koukám teďka. Tak Benfica taky prohrála se Záhřebem, což taky bych úplně asi nečekal. Ale jinak asi nic překvapivýho, no. Teda Arsenal trochu překvapil. No jasně, tak Arsenal jako byl šok, že jo. Ale tam to bylo vyloučením. Monreala. Myslím... Sokratis to byl. Ne Monreal? Počal jsem Sokratis. Že Monreal. Hele to Sokratis. No, Monreal nahrával na první gol Iwobiho. A potom si dal vlastňák. Aha, no vlastně si dal, tak to jsem mal na mysli asi. Aha. Ale tak, víš, jako dať dva góly doma, to je... Není to nereálné. Čiže... Jo, je to 2-0. 2-0 doma si myslím, že proti Rennes není jako nic nehratelného úplně. Ale bude to zajímavý, protože já budu hodně fandit Arsenalu, aby postoupil, protože bych si právě potom přál, víš, když Slavia postoupí, tak aby dostala někoho z Premier League. Buď Chelsea, anebo Arsenal. To by bylo jako hodně hustý, no. To hej. Že tak to do Čech, kdyby přijel někdo takhle velký, to by bylo skvělý, no. Můžeme tu Evropskou ligu začlenit potom do dalšího rozkecánu, když už vlastně budeme mít výsledky. A jo. To je dobrý point. Já si myslím, že teďka ta Evropská liga už začíná být zajímavá. No. A tam se bude, myslím, nevím kedy, ale v piatok se bude asi losovat. Losovat, potom tak. V finále a tak, čiže tam to potom můžeme rozkecať. Yes. A my to vlastně budeme natáčet příští týden až v sobotu, takže... No, to by už mohl být los. Doufám, že nebude v neděli. Ale zvykne být v piatok, ne? Ne, vždycky je v pátek. To je na jednou z Ligou mistrů, že to hned potom. No, takže to potom můžeme ty jednotlivé týmy rozobrať viac. Teraz je stále ještě také, že ani ta Slavia nemusí postupit ďalej. No jasně, tak jako 2-2 je dobrý výsledek, ale pořád se stačí vyhrát 1-0 v Praze, že jo? Asi tak.
Takže môžeme ísť ďalej. Máme tu, že UEFA vyšetruje Manchester City kvôli porušeniu finančných pravidiel. Tak si tým robilo nejaké opäť čachre. Opäť si počkáme asi na vyriešenie. Tak, asi si počkáme, neviem moc, co k tomuhle říct. Zatím počkáme si na vyriešenie, potom na odvolanie a potom na vyriešenie. Přesne tak. Asi tak. Manchester United je bez Sanchez a ten môže chýbať až 2 mesiace. Sakra. Yeah. Sakra. Ne, nechci byť škodolivej, ale ty vole, ako... doufám, že už co nejdřív odejde. Asi ale mne popravde, mne to je až ľúto, lebo... Hele, mne upřímne ani ne. Mne upřímne chlap fakt. Proste, nikto nevyvráti, ten chlap sa snaží. To 100%. A proste, on sa snaží, mohol dostať šancu pri zranení a jemu sa to tak kurví, že on sa ešte zraní. Zranil sa, hral, zranil sa, teraz zase dostal šancu, hral slabo, ale ešte by tú šancu, ešte by ju dostal a zase zraní. Proste jemu to vôbec nejde v tom Manchesteri. Chápu, no, ale ja som za to rád, ty vole, pretože za mne, kdyby hral Alexis, tak sa nepostoupí přes tú Paříž. Víš, že bylo by to nejaké omezení zase Rashforda, nikto ze zálohy by nemohol hrát, musel by sa hrát iný do zestavení. No, tak podľa mňa iba Sanchez by vymenil Pereiru v zostave napríklad. Ja si to myslím osobne. No, nebo spíš nehrál by BI a hrál by sa 4-3-3. Nebo ako Diamant, víš. No, alebo. Že nemyslím si, že by úplne hrál jenom se dvouma záložníkama, to asi by si jako nelajznul, ale hele, já upřímně jsem rád, protože věřím, že bez Sancheze je to lepší než se Sanchezem. A já osobně jsem bral jako posílení, že Sanchez hrát nebude, že tam nastoupí místo ní Dalot. Mm. Víš, proti té Paříži. Takže nemám rád, nechci být škodolibej, ale podle mě United je lepší prostě bez Sancheze než se Sanchezem, i kdyby tam měli hrát kluci z akademie. Prostě já jsem na Sancheze už tak vysazený, že víš, jakoby neřeknu, když někdo hraje špatně, dokážeš to pochopit, ale on je fakt jako úplně tragický, ale že tím myslím úplně tragický. On prostě kazí úplně ty jednoduchý přihrávky, zpomaluje ti protiútoky. Jako za mě tohle pro United, i když to není moc hezký a možná se někomu nebude líbit, tak je to pro United jako dobře. A v létě podle mě je asi 100% jasný, že odejde. Jak pro něj, tak pro United by to dávalo smysl. Protože on sám se trápí. On je dobrý hráč, jenom se trápí prostě a potřebuje jít někam jinam a není mu to souzen United, no. Já ti hovorím, že ještě odejde, aby se si najprv počkám, kto bude manažerom a potom uvidíme. No, tak to já doufám, že ať bude kdokoliv. Takže no, bude, ale... Keď bude kdokoliv, tak čo, príde nový manažer, opäť sa dostaneme do situácie, že opäť dáme šancu každému, každý bude hrať prípravu a podobné sračky, čiže ja nehovorím, že Sancho to ide podľa mňa, ešte to nie je rozhodnuté. OK. Ďalšia sračná téma. Fanoušci Reálu by měli Bailovi líbat nohy. Zlobí se hráčův agent. Bail si zaslouží více úcty. To, jak se k němu fanoušci Reálu chovali, byla prostě ostuda. Za těch 6 let, co je ve Španělsku, hrál všechno. Díky Ronaldovi. Patří mezi nejlepší hráče na světě. Ti fanoušci by mu měli líbat nohy. O Gerettových gólech, tom jednomu z finále Ligy mistrů, bude tahle generace fandů mluvit roky. No. A je to jeho agent, no. Aha. Prostě, hele, co asi k tomu měl říct, Bale hraje už ale jo, dalo by se říct i několik let bídu. On dává góly, ale kromě toho gólu ve finále Ligy mistrů, tak absolutně nedává góly ve velkých zápasech. V těch velkých zápasech byl totálně tragický už jako dlouhou dobu a kvůli tomu ho i Zidane vyřadil ze základu, posadil ho na lavičku a pod Zidanem už na konci prostě nehrál v základu, střídal. Jo? A kdyby Zidane zůstal, tak Bale už dneska není v Reálu. A jo, ale chápu to i ze strany toho agenta, prostě brání svého klienta. To je asi celý, co bych k tomu řekl. Tak každopádně já jsem byl stále názoru toho, že Bale, podle mojeho názoru, nikdy nemal opustit Anglicko. Mm-hmm.
Nie, on sa mi v Premier League strašne páčil a stále som dúfal, že ostane v Anglicku. Popravde som si ho strašne prijal na krídlo do United. To smer dva. Lebo presne také to bolo, vieš, je z Walesu, aj Giggs bol z Walesu, a hral super a tak proste, bol to Bale, Walesian. Tak som si to prijal, no každopádne. Možno nakoniec, no kto vie, ako by sa to vyvíjalo, ťažko povedať, hej. No, ja si myslím, že by mu hodne pomohlo, pretože mu srazilo to, že vždycky to v Reálu bylo o Ronaldovi. Ale keď si vezmeš, to hej, ale... Je no víš, ale ono ti to i sebevědomí ti to sundá trošku. No ale víš, zranění ti to jako ovplyvní. Ano, jasně, taky zranění, souhlasím. No. Čiže, ale každopádně vždy jsem si přijal, aby prostě Bale hral v Anglicku, jemu ta premiéra. A chtěl bys ho pořád zpátky? Do anglické ligy, alebo do Manchesteru? No do Manchesteru, tak do anglické ligy ho můžeš chtít kvůli tomu, aby hrál Alexis Style. Ne, už ho nechcem do Manchesteru. Souhlasím. Prostě, koľko by stál? 90 mega? Je to možné. Cenovku by mal stále vysokú a prostě už má aj svoj vek. Mm-hmm. Jednoznačne. Oni sú asi s Hazardom sú rovesníci, nie asi? Keď si tak... Myslím si, že Bale ešte o rok starší, že má 29 a Hazard 28. No, no každopádne není to Hazard. Hazarda by som bral. Hej, ale prostě Bale by som nebral. Kvôli zraneniam, kvôli forme. Souhlasno, taky. Mám na to stejný názor. Pravé krídlo si predstavujem inak Manchester už. Už teraz. útočník, no, nebo to pravý křídlo necháme na jindy. A útočník Vinicius z Reálu si poranil nohu a nepřijede do Prahy. Ty přijedeš? Nevím. Aby si taky neporanil nohu. No, však právě si vole v tom vlaku. Krče som dostával do kolena, že až ty kokso. Byla to katastrofa. OK, no jinak nevím, dával jsi to toho Viniciuse kvůli něčemu nebo jenom info? No, že Real bude ještě více v prodeli, jako je. Jo, tak OK, no dává smysl. Já jsem ho chválil toho Viniciuse v rozebránu, takže asi souhlasím, no, že prostě bude tam hrát teďka Bale, no. A zraní se. No a další téma je Liga majstrů předpovede. No to si krásně povedal, ty kokso, jak totální magor. Jsem slovensky zajebal. No, každopádně tak predpovedaj. Rozklikám si zápasy, že by som sa nezakoktal najprv. OK. Takže napadli ma iba 3 zápasy, než 4. som nejak zabudol. Aha, jasné. Juventus Atletico? Atletico. Jo, na to se těším, ty vole, jo, jo. Atletico dáváš? No. Mhm. Ako, že postupí, hej? No, no jasně, chápu, chápu. A kolik třeba procentuálně? Nebo nedáváš vůbec šance Juventusu? Ako po těchto výsledkoch, které se udělali tento týždeň? Právě, právě. Je blbost povedať, že nedávám jim velké šance, ale já si myslím, že ten defenzivní systém Simeoneho, že to prostě nie je PSG, které dokáže podělat aj 5-gólový náskok, že jsou více organizovanější, disciplinovanější, a že proste Juventus, aj keď má Ronalda, videl som Juventus v zápase s Neapolom, tam si Ronaldo pekne zalietal. Aha, to som nevidel ten zápas. Mered redku dostal, úplne blbosť. Každopádne Neapol ešte aj u 10 bol lepší, potom dostal Pjanic redku a Neapol ich celý polčas drtil. Čiže aha, neverím Juventusu s Ronaldom, bez Ronalda, neverím, že dajú 3 góly tak organizovanému týmu, ako je Atletico. Hmm. Neverím tomu. Vážne. A dva? No tak dva riešia iba remízu ďalej. Nie, neverím proste. Neverím Juventusu. Každopádne opäť tam môže byť nejaká redka, opäť tam môže byť nejaká blbosť, ale myslím si, že Atletico je dosť európsky skúsené mužstvo, ešte viac ako Paríž. A psychicky. Paríž stále vyletí aj tak. A Atletico je dosť skúsené mužstvo na to, aby to ustražilo. Mm-hmm. Mám velice podobný názor, ale jak říkám, po těch výsledcích, co se děli teďka, tak nikdy nevíme. Zároveň mají tam prostě individuality, kteří to dokážou rozhodnout. Samozřejmě prostě je tam Ronaldo a nejenom on. Hlavně on.
No jasně, tak jako on prostě ty góly dává, ale pro mě klíčový, že bude Pjanic. A uvidíme, já určitě to nezavírám, extrémně se na tenhle zápas těším, asi víc než na kterýkoliv jiný. A... No to z těchto čtyřoch je asi na ten najvěc. No 100%, jednoznačně, no. Takže já jsem sám zvědavej. A asi se nechám překvapit, jako favorizuju Atletico, to určitě. Ale nemyslím si, že to bude tak jednoznačný, že to bude boj až možná do posledních minut. Hmm. Další zápasy tam jsou? City Schalke, City vyhrál 3-2. Mm-hmm. Tam je to podle mě jasný. Tam ať se dělo, co se dělo i teďka ty zápasy, tak tam jsem si jistý, že City půjde dál. No to kdyby postupilo Schalke, tak to je průser. Mm-hmm. Barcelona Lyon, první zápas 0-0 na Lyoně. No, teďka hrajou doma. Jako já věřím určitě víc Barceloně. Určitě, hej, ale ten Lyon má dost zajímavý káder, ale je dost mladý a je tak, že já momentálně, no ještě nevím, či postupia, ale začínám v té Lige majstrov najviac favorizovat Barcelonu. Já teda si ty. Já Barcelonu. Mm-hmm. Čiže, ale uvidíme. Každopádně určitě dám větší šance Lyonu jako Schalke. No to 100% jo, no. Určitě ano, lebo 0-0 a Lyon má dost kvalitný káder. Mm-hmm. Jo, mají tam hodně zajímavý hráče. A já jinak teďka, jak vlastně, víš, co jsem si uvědomil, já jsem na to celou dobu, víš, jak jedu do té Barcelony na ten fotbal, no. Tak já jsem celou dobu říkal, ty vole, že ideální načasování a tak. A teďka se úplně jako reálně bojím, že nebude hrát ty vole půlka základu. No je to dost možné. Víš, že teďka jak tam jedu, protože oni teďka měli 3 zápasy s Reálem, takže neměli prostě možnost kdy šetřit. A teďka je bude čekat klíčový zápas rozhodující s Lyonem, že jo? No. Ty vole, takže se bojím, že přijedu ty vole a Messi bude sedět, ty vole. Je to víc než možné. No ty vole, na piču, vole, budu na straně, vole, jestli Messi nebude hrát. Ale úplně víš, že ty vole, že kvůli němu tam jedu. Aspoň ty vole z lavičky musí hrát, aspoň ty vole na chvíli, no. No, uvidíme, no, tyhle, nebudu tady brečet, ale budu když tak brečet až tam. Dobré, chvala Bohu. Chvala. No a Bayern Liverpool, první zápas 0-0. Jo, jsem zapomněl. Tyhle, já nevím, já asi věřím víc Bayernu, když to možná... Já Liverpool. No, já vím, že jo, ale tyhle, já možná víc tomu Bayernu, protože mi se Liverpool poslední dobou absolutně nelíbí. To ano, mají své výsledky, prestráli to, ale... Ale nejen výsledky, ale i ta hra směrem dopředu jsou úplně tragický jako poslední dobou. To je fakt tragédie úplně směrem dopředu jako ze strany Liverpoolu. Víš, směrem dozadu furt jako dobrý, ale kromě toho úletu proti Watfordu, kde dali nějakých 5 gólů zázrakem, no, kdy já jsem mimochodem ty vole dával 0-2 na Watford, ty vole, že víš, že říkám, ty vole, teďka hrajou takovou bídu, Watford je úplně ve formě, tak bych to tam na ně mohl hodit. On to na Watford stále vědí. Cože? Oni to na Watford vedia, oni mali s nimi stále vysoké výhry. No, jasný, jasný. A hlavně oni hrajou ofenzivně, a to je jakoby detail. Tak a potom to jakoby se jim to povedlo, ale jinak další zápasy, víš, Liverpool jako herně hlavně hrozně špatný, směrem dopředu, úplně nulová kreativita. Teďka Henderson, jak hraje na postě toho středního záložníka, jasně, hraje vždycky ve prstě zálohy, ale je rozdíl hrát defenzivního a potom post Katy nebo Wijnalduma, že jo? Víš, prostě ty vole, jako já osobně možná víc favorizuju ten Bayern, než samozřejmě ještě nevím, kdo z Bayernu je ready, kteří hráči jsou zranění a tak, takže chytřejší asi budu den před zápasem, ale já věřím víc tomu Bayernu, no. Já 60-40 na Liverpool. Mhm. Ale aspoň jeden zápas máme jinak, že ostatní máme stejné. No, tak ostatní jsou skôr tutovky. Mhm. Pojďme na otázky, ne? Yes, jdeme na to. Jak dlouho jsme ready? Nějakou máme třeba hodinu 20? 11.40 jsme začali. Aha, takže 11, ty vole, už je to hodina 30? No. Jo. Ty vole, hodina a půl, to se nezdá, ty vole, vždycky, hej, to uteče tak rychle. No. No, tak pojďme otázky. Odkud se vy dva znáte a jak vás napadlo vytvořit FN? Tak pojď první půlku, já půjdu druhou. Prvou půlku otázok? No, no jasné, no první půlku, protože se to pamatuje schválně. No já si to pamatujem. A jak? Víš, jak Devil Page Marky urobil skupinu?
Manchesteru. Mm-hmm. Tak tam boli tí denné vlákna, tam sa písalo, nie? O United stále. Aj sa to teraz píše vlastne. Yes, to neviem, ja už tam nejsem teďka. No ja tam stále som, ja si tam popíšem sem tam. Uh-huh. A ty si ma pridal. Načo sme sa bavili o futbale, neviem čo teraz presne, ale ty si ma pridal. Aha. Do priateľov. A... mám tam ešte pár chlapcov, s ktorými som bol v Manchestri, alebo s ktorými sa celkom stotožňujem. Tých mám tiež priateľov. Ty si ma pridal a potom si začal, že chceš vytvoriť stránku. A ja už som ju měl v tú dobu. Nie, ty si ju len chcel vytvoriť. A hľadal si názov. Jo, takhle, ale ja som měl osobní a chcel som vytvořiť ešte tú hlavu. No, tak to možno, hej, ale chcel si vlastne urobiť tú stránku v futbale a hľadal si názov. No ja som ti ho samozrejme nepovedal, bo jaký názov, vieš čo, ja viem, aký si chcel názov. Aha. A potom si tú stránku vlastne vytvoril, myslím si, že si mi ju aj poslal, že ju mám lajknúť alebo čo, a ja som ju zazdieľal na profile. Aha. A ty si povedal, že môžem robiť admina, keď chcem. Aha. A tak to vzniklo asi. No a ešte si ale zapomněl na jednu důležitou věc. Jakou? Že na začátku, já už nemám tu kvůli konkrétně čemu, ale kvůli něčemu jsme se tam stále hádali. Kvůli nějaký hráč to byl, nevím který. Ještě v té skupině, já si to pamatuju. Že já jsem si ti přidal kvůli tomu, že jsi se mnou nesouhlasil stále s něčím. Mně se dá právě, že já jsem souhlasil s tebou, že proto jsi si mě přidal. Hej, já myslím, že ne, já myslím, ale já jsem si fakt přesvědčený, že možná v něčem jo, ale myslím, že v nějakých věcech si právě nesouhlasil, ale dávalo to smysl. Mně se právě zdá, že jsme se začali bavili o krydelné hře United, mně se zdá, že jsme se o tom něco bavili. Je to možné. Já jako nevím už, co to bylo, jenom vím, že něčím jakoby si nesouhlasil. A já jsem se nad tím jakoby zamyslel a říkám, ty vole, sice s tím nesouhlasím, ale je to jakoby rozumně podané a dává to smysl. A pak jsem si tě... Nebo a to už tu dobu jsem tě měl jako přidaného, ale... Hej, to je možné. No, takže asi tak. A jak nás napadlo vytvořit fotbal netradičně? Hele, já ani nevím, protože my jsme na začátku vůbec nevytvořili... Nebo jak to vůbec? Jak to bylo, ty vole? My jsme... Ne, ty si vytvoril prostě stránku a volal se fotbal netradičně. A už jsme to potom nemenili. Aha, ok, jo. Já jsem vlastně to vytvořil... A pak jsem tam zval různé adminy, protože jsem nechtěl dělat sám. A tebe jsem tam vlastně pozval jako jednoho z adminů, kterých ve finále na facebookových stránkách bylo třeba 300, možná i 500, ty vole. No, lebo hned na začátku, jak si to vytvoril, ty si mi to poslal a já jsem to zazdělal. Jo, aha. Že, dajte mu like, ne, do pizdy, však čo. A já si tady chudák, ty má tam 3 lidi, ho sledujou. No, a tak to bylo, víš, úplně na začátku, aha, bylo, že můžeme zrobit. No a potom mi začali tam nahazovat ty věci, ty příspěvky, začali jsme robit blbosti. Aha. Čali, že budeme tam dávať také dlhšie články, ja som normálne napísal skoro celý článok tam. Okay. A tak, ale ono to malo dosť malý úspech, lebo keď robíš nekomerčné veci, no jasne. To robili dosť tak nekomerčne. Totálne, no. To bol úplne underground, jak hovado, ty vole. No, ale proste stránka mala 500 lajkov, ale príspevky tam boli ty kokso, aké by si písal pre, neviem, jaký web, hej. To jo, no, to bol taký malý Sky Sports, ty vole. No. A tak to vzniklo, no. Tak, no a potom vlastně, jak to bylo, my jsme nějak sehnali stránku o Premier League. No, to můj brat dokupoval, to ti rozprával. No, kterou ty vole potom vlastně nám zablo... Hej, to bylo nejvíc, to byla podle mě největší krizovka, co jsme kdy měli. Ta stránka o Premier League, ne? Víš, jak nám ji zablokovali? No, lebo my jsme to robili nejprve takým štýlom, že jsme mali o každé top league vlastnou stránku. Yes. My sme z toho netradične potom zišli, urobili sme vlastne samostatné stránky o ligách. Uh-huh. Bylo tam fanklub Premier League, Bundesliga, La Ligy, League One dokonce tam byl. Fakt to byly jakoby těch top 5 lig, no. A Troll Football ešte. A Troll Football. A potom sme sa na to vystrali, lebo to, nám to nefungovalo, lebo sa to nedalo vlastne umanežovať toľko ľudí a že by pridávali pravidelne, tak sme potom zrobili opäť jednu stránku, ktorá sa vlastne zasvolala fotbalne tradične. Akorát si ale preskočil ten dôležitý fakt, že nám medzi tým nám smazali stránku o Premier League. No. 20 tisícovú asi. Čo, kámo, hej, jak je tohle? To je třeba 2 roky? 3? No. Ty píč, ale v tú dobu, to je víc, kámo, jak 3 roky. To bolo, když som bol na Zelandu. A na Zelandu už to je teďka 3 roky, když som sa vrátil ze Zelandu. Takže to je 4 roky. To už je 4 roky, možná i díl. Ne, 4 roky to není, kámo. No, ty vole, já to je 3 roky teďka, co jsem pryč se vrátil ze Zelandu. Já jsem 4. rok na výške a keď jsem začal 1. rok na výške, tak jsme ještě išli
ten underground futbal netradične, 1000 lajkov. Lebo ešte v Holandsku, keď som bol pred výškou, tak ešte sme mali tú starú stránku. Ty vole, nevím. Tak to máme možná, no je to možný, já nevím, ty datumy možná máme nějak prostě každý vole jinak přehozený. Ale to je jako detail prostě, asi 3 nebo 4 roky. A ty vole, teďka, no takhle, smazali nám tu stránku o té Premier League a smazali nám ji kvůli tomu, že jsme tam přidávali vlastně videa z Premier League. A my jsme to, nejvíc fany byla věc, že nám nikdo nic neřekl, furt nás to tam nechávali přidávat a najednou nám někdo nahlásil třeba 100 videí, ty vole. No. Často videí, no a Facebook, jakých tam bylo hodně, tak tu stránku smazal, nikdo se s váma nebavil nic, hej ty piču, ale v tu dobu to bylo, víš, co bylo v tu dobu mít 20 tisíc, když ty ostatní měli ty 2000, 3000, 5000. A ta stránka, a hlavně ta aktivita, víš, to byla komunita. No. To byla ta komunita, která tam byla úplně od začátku, víš, jakože to byly lidi, kteří úplně žrali ty naše věci a potom to celé zmizelo, že jo. No, teda jinak já jsem zaregistroval, že tak jedna stránka o Liverpoolu tak zmizla. A musí aj chlapci na novo úplne budovať. Teda to je úlet, no. No, tiež tam mali veľkú základňu a proste im to vymazalo. A už tým nič zrobíš nič proste. Oni museli úplne novú stránku musia teraz založiť a proste idú od nuly. To je niečo. No, jasne. A kontaktuje všechny, víš co, a tak. A nikto s tebou nekomunikuje. Facebook neřeší to vôbec. No. Je to jedno. Proste 20 tisíc, to je nic, že jo. No. Ale v tu dobu jednak 20 tisíc a hlavne tá aktivita, jaká tam byla jako brutální. A my tam sme přece jeli ten časopis, který z začátku byl jenom o Premier League, ne? No. A víš, co já si pamatuju? Že my jsme měli čísla, já si pamatuju čísla sledovanosti na tom časopisu. Já si pamatuju, že nám ten časopis četlo asi 3 až 4 tisíce lidí na tom začátku přes tu stránku. A v momentě, kdy nás smazali Premier League, tak to spadlo asi na litr. No. Nebo víš, úplně, že o nějakých, nevím kolik, 70%, 60% to spadlo dolů. Že to bylo fakt tak úlet, no. No to je ještě víc procent. No to je jedno, prostě o hodně to spadlo dolů. A potom vlastně ono to tak nějak pokračovalo, že jsme dělali ty stránky. Já jsem mezi tím začal natáčet na YouTube. A z začátku to vlastně bylo tak, že já jsem natáčel jsem... To bylo třeba dva roky jsme měli ty stránky, já jsem pak teprve začal natáčet na YouTube. A natáčel jsem takové... To, co vlastně děláme teď na fotbal netradičně, jsem tam točil. Ale byl jsem tam sám a bylo to před takovou prostě před stěnou doma a něco jsem tam kecal jakože o fotbale. A třeba, hej, já si pamatuju, že třeba rok jsem se tě snažil přesvědčit, aby se začal natáčet. Je to možné. Je fakt, že třeba ty jsi vždycky drbal, až ne, a toto, a že tu píčovina a tak. A pak ani nevím, proč jsi začal natáčet. Nevím, nějak to začal. Nevím. No, nevím, no ale každopádně já jsem jakoby si jel svůj osobní a potom vlastně jsem si řekl, ty vole, jako dobré, ale mě to jako reálně nebavilo dělat to sám, jako ty videa, tak jsem říkal, že prostě jakoby zahodil jsem svůj osobní jakoby brand, ten YouTube a přejmenoval jsem to celý na fotbal netradičně, s tím, že osobní jsem si jenom vytvořil jako nový úplně od nuly. Mm-hmm. A tam jsem pak začal točit už FIFU a tak, ale... A pak už to nějak tak pokračovalo, ne? Že nás tam začalo natáčet hodně, snažili jsme se, aby nás točilo jakoby tam hodně, aby ty videa byly každý den, to se nikdy nepovedlo. A vlastně no, to se povedlo až v momentě, kdy jsme jenom my dva točili. No a potom si mal rozhovor s tím Jirkom Králom, ne? Či jak se volal ten váš youtuber český? Yes, Jirkom. No, on povedal, že máme točit iba dvaja. Aha, to byl nějaký září, říjen, nebo něco takového. No to bylo za tak september, august možno. No. Tak ten, on mi vlastně poradil, jakoby, že aby se to trochu ustálilo, aby jsme vzali víc grafiku a lidi, kteří střihají, ale nebylo tam tolik různých tváří, že lidi v tom mají zmatek a tak. No a dost to hovorili, nudně to čítali úplně. Bez tak, no. A zároveň to i trvalo, pro mě to bylo frustrující, že pro mě víc času zabralo s někým řešit video, než udělat svoje vlastní. Hej. Víš, že to, takže... Hlavně to bylo nekvalitní, neměl, víš, jakoby teďka už prostě úplně, když se podíváš na ty staré videa, dejme tomu, ani to nemusí být nějak extrémně staré, když se podíváš prostě fakt ten červenec, červen, srpen, září, víš, takové ty před koncem roku, tak to úplně bylo, že ty vole, what the fuck, že co jsme, víš, jakou kvalitu jsme tam točili a teďka, když jsem mal tam pár dobrých takových videí, které by som klidně teda rozprával ještě raz, lebo pro mě byly dost dobré ty videa. Ale to bylo kvůli tomu, že ty jediný jsi si hrál se střihem.
No. A s tím PowerPointem a byly tam nějaký ty takový ty hejbací panáci a tak, no. No, to je škoda, že některé témy jsem to mal fakt dobré, ty kokso. Právě. A mě ten střih nebavil. Ako? Mě ten střih nebavil, já jsem na to sral, protože mě prostě, jsem úplně vždycky ty vole, mě prostě ten střih jako, mě prostě baví vytvářet ty videa, ale střih vůbec, takže... Já si pamätám, keď som video o Mikim zrobil, tak prestúpil do... Jo, to si pamatuju, kámo, no, to bylo mega dobré. Ty kus, to bol vtedy jaký brutál, že ta lišca dole ti tam behala. Jo, no. To bol masaker. To piči, no. A celé PowerPointu, ty vole. No. Ale práce jak hovado na tom, že jo, víš, že jako... Ty vole, nebyli... tři dní jsem na tým seděl. Ty vole, no. To je ono, ty vole. Takže jako funny, no, a uvidíme, co si budeme říkat za další dva roky, vole. No, asi tak. Nedávě, jo. No, takže asi tak, ale to, hele, dobrá otázka, dost dobrá otázka. Zlepší se forma Lukaka a měl by hrát základu? Aktuálně určitě. Já hlavně nevím, kam by se teďka měl lepšit, jako. No, však to, víš, to je prvá věc, a po druhé, že kdo jiný by tam mal hrát, keď nemáš nikoho. Jo, no, Greenwood. Tak ten by mohl, ten je brutál dobrý, kámo. No, však jo, ale jakože v 17 asi ti nevyhraje Ligu mistrů. Asi ne. Ale asi jo, podle mě je to zbytečná otázka. Prostě jasně, že by teďka měl hrát základu, formu má skvělou. Dlouhodobě uvidíme. Má problémy v kombinaci ve velkých zápasech. Ukáže, že hodně Liga mistrů napoví. Podle mě o tom, jestli příští rok bude v základu nebo ne. Ale minimálně, ať už bude v základu nebo ne, tak já si myslím, že minimálně by měl být na pomezí jako lavičky a základu. Víš, takový ten hráč, který nikdy bude hrát základ, nikdy ne, protože proti malým týmům je skvělej. Akorát má problémy ve velkých zápasech, kdy prostě má tam problémy, protože je to rychlejší, je to kvalitnější, máš tam míň času na práci s míčem a Lukaku je dobrý, když se tlačí, když tlačíš jakoby ten tým, tak on potom ty goly dává. No. Proti těm menším. Takže tak. A kde dává ke šance Lyonu proti Barse? To jsme už hovorili. No a i ta další otázka. Veríš, že Juve uspěl nič tiež. Kto odjde po sezóně z Ajaxu do lepšej ligy? Tak De Jong je potvrdený a De Ligt. Mm-hmm. Jo, asi dává smysl, no. Plus mně se líbil na levém křídle, tuším Neres. Ten vypadal taky velice zajímavě. Ale uvidíme, no. Já jsem ho viděl teďka poprvé, takže jako... Nebo viděl jsem ho ještě ve skupině, ale to mě jako nějakým způsobem extra nezaujal. Takže tak. Názor na možné rozšíreně mistrovství světa 2022 na 48 týmov. Ztratí to kvalitu. Asi. Asi jo, jako budu rád, že Češi se dostanou díky tomu na mistrovství světa. No, víš, vůbec se nemusí, lebo teraz je 32, ale jde o to, že o jakých 16 týmov to rozšíří, víš. Oni keď to rozšíří o 5 týmov z Azie, 4 z Afriky, 3 z... Austrálie, tak veľmi sa tá kvalita nezvýši. No, keď samozrejme, no ja už 6 klubov z Európy, tak to bude o niečom inom. Aha. No tak asi, a už to niekde říkali, nebo ne? Neviem, aký je pripravovaný model, že o koľko z ktorých to zvýši. Každopádne, pre mňa to je dosť podstatné. Lebo 6 no, týmov z Európy, 7, by to zvýšilo, lebo keď si vezmeš napríklad, nepostupilo teraz na turnaj napríklad Švédsko, ty vole, Taliansko a takéto kluby, vieš. Holandsko. No, proste to sú top kluby, hej, ktorí tí nároďaky. No, ale keď to rozšíria o 4 kluby z Austrálie, vieš, a pôjdu aj Cookové ostrovy, Fidži a... Kam, ale Cookové ostrovy sú mega top, tam som byl, to bude, tam je to mega krásne. Dobre, krásne to, ja hrajú aj futbal. Nevidel som nikoho hrať futbal, no. Ale nabízali mi, že bych s nima mohol chodiť hrať tam. Do reprezentácie, nerovno ťa chceli? To neviem, to som sa neptal. No, podľa mňa, keby si povedal, že hej, tak si v repr. Tak jako talent sám je, že jo? Tak jako no vidíš, čiže asi tak, no. Pojďme ďalej. Prečo podle vás Gigi Buffon nevyhrál ani raz Champions League? Ešte tam máš Alvesa, prečo si preskočil Alvesa? A jo, dobrý point. Vyhlášení... No prostě Dani Alves chce bojovat o mistrovství světa 2022. Veterán. Tak, nemá šanci, je to prostě hrozně pozdě. Už teďka mu je 35. A bude prostě hrozně starý a Brazílie má dostatek kvalitních hráčů na jeho post. Maximálně, že by tam jel jako náhradník do středu zálohy, kde teďka hraje v Paříži. A
ale prostě hráč, který tam pojede primárně kvůli zkušenostem a ne jako někdo... O tři roky. No jasně. Čo si? Ani jak nosič vody. Ale ne, tak... Vůbec. Bez šance. Tak jo. Čo si? Prostě. Absolutně. Ne. Ne. Ideme ďalej. Ne. No, prečo podle vás Gigi Buffon nevyhrál ani raz Champions League? V zlom čase na zlom místě? Tak, měl smůlu. Juventus dlouhodobě nebyl úplně ten top of top. Jo, prostě měli tu pauzu, když šli do druhé ligy, kdy se museli zvedat z té druhé ligy, jo, a tak. A potom byla, je to i smůla částečně, jo, prostě. Jsou hráči, kteří to nevyhrajou. No, jak asi. Jsem v tom videu rozprával, Buffon, Cantona, Veach, Ronaldo, Maradona, Nedvěd, čo chceš viac, to jsou top hráči, prostě a nevyhrali to. Mm-hmm. Nezrobíš s tým nič, no. Je to šťastie niekedy. Lebo keď si vezmeš proste rýchlo nejaký hráč proste, ktorý vyhral. Ty vole, Bertrand vyhral Ligu majstrov. Ty vole, no. To ma prvý napadol z Chelsea, vieš proste. A Salomon Kalou. Kalou, alebo... No proste sú futbalisti, ktorí sa k tomu dostanú niekedy úplne nejako zázračne. Sú v dobrom čase na dobrom mieste. Yes, to je ono. Ty vole, neviem, či ešte Ligu majstrov nevyhral Obertan, ty kokso. A Cleverley. O Cleverley asi nie. No. Ale Obertan mu možnosť získal. No to je možné, no to je jedno. Lebo proste, on prišiel vlastne po Ronaldovi a tak, no. No proste princíp je v ten, že niekedy to vyhrá hráč, ktorý možno nie je najlepší a niekedy to ani najväčšia legenda brankárska nevyhrá. Co vlastne? Kdo je teď podle vás, ty vole, to je otázka zase, kdo je teď podle vás největší favorit na výhru Ligu mistrů? Na tuhle otázku už odmítám odpovídat. Barcelona, pre mňa, to jsem rozprával. To je, však každé, po každé je ta stejná otázka, já už na to nebudu odpovídat. Dobré. Je Juventus lepší bez Ronalda? No, tak ty vole, to je ještě víc debilní otázka, ty vole. Prečo? Tak se zpostral, ne, ty vole. Proč, no... Ale ty občas fakt vyberáš také otázky, že by mi úplně jeblo. Prečo? Veď vypadnu v 8 finále Ligy majstrů. S Ronaldom. A minulý rok byli bez něj a postoupili dál. No. No myslím, jsou lepší, ne? Rok... Ty vole, má to tu cenu komentovat. Samozřejmě, že ne, pane bože. Ježiši. Já s tebou nesouhlasím. No, jsi retard, vole. Pak tě budou brát lidi vážně, vole. Dobré. Ale ne, úplně vážně, samozřejmě, že je to úplná blbost, protože by měli být jako lepší bez Ronalda, ty vole, Juventus. Hrajou viacej týmovo. Si teraz pojď ještě na další, ty vole. Hraje na krídle radši Cuadrado, v útoku Mandžukić, na druhou Costa. Cuadrado, co dal za 3 roky 2 góly, vole. No? No, tak jo. Pojď dál radši, vole. Bude rozebráno z Evropské ligy. Ty vole, víc si nemohl vybrat otázky nakonec, ty vole. Ty vole, ne, nebude, proč by dělal... Tak dobře, tak otvorím si YouTube a ještě ti tam něco povím, no. Budem se tě pít. No, bude, proč by... Ty ale vole. Normálna otázka a prostě nevím něco odpovědět. Dobře, no, tak jim ti dávat jiné otázky, dobré. Hej, bude rozebráno z Evropské ligy. Samozřejmě, že nebude, protože rozebráno, ty vole, mi zabere asi tolik času, jako 3 jiný videa. Prečo? Protože ty musíš koukat zpětně jednak, nemusíš koukat celé, ale musíš koukat rozšířené záznamy těch zápasů a nebo nějakým způsobem nestačí se ti prostě podívat na záznam toho zápasu, jednoho. Jo? To je první věc. Prostě musíš nějakým způsobem pochopit, jakým způsobem se hrálo v tom zápase a potom to zapracovat do toho týmu týdne nebo do té sestavy kola, protože kdybych to neudělal, tak tam dávám furt stejné hráče. Když nebyl jenom z těch týmů, co koukám, ale snažím se tam vždycky dávat i ty zápasy, kdy koukám jenom se střih. A v neposlední řadě prostě na to rozebráno si musím dělat i grafiku sám, nebo ne grafiku, ale šablony. Takže ty vole, já většinou, jak funguje jako můj den, moje třeba pondělí, jo, tak já už v neděli začínám dělat rozebráno večer, jak skončí Premier League, jo. V neděli to dělám večer, ráno stávám okolo 7,
8. stávám v pondělí. Dělám to úplně celý den s tím, že mám přestávku akorát na oběd a večeřím až potom, co se video vydá ven. Takže úplně celý den v pondělí dělám to video, to rozebráno a vyjde to většinou ještě pozdě, protože Dave to vždycky ještě stříhá, že jo. Takže a s tím to stejné s Ligou mistrů, takže pro mě třeba rozebráno mega baví, jenom je to extrémně náročné, protože já za ten den reálně prostě to děláš úplně celý den, aby to fakt jako bylo na nějaké úrovni a fakt jsem tam rozebral ty věci. Samozřejmě mohl bych to udělat nějak easy, a nemohl, kdybych tam nešel do taktiky, tak to mám za půl dne hotový. Ale v momentě, kdy tam chci i rozebírat ty věci, jakože ty vole, tenhle hráč běžel tady a protože a tak, a aby to mělo tu úroveň, kterou prostě jsem na začátku nastavil, tak ti to trvá extrémně dlouho. A ty jsi chcel tuto otázku preskočit a rozpráváš o nich 5 minut. No, však... No, a... Tak protože, jakoby, víš, to je úplně stejná otázka, jestli bude z La Ligy, ty vole, však je, samozřejmě, že ne. To chceš ty jiné otázky, hej, radšej? Nechci už žádný otázky. Prečo? Tam, že nějaký hovna úplně. Ne, však ti vyberám ostatní, které tam jsou. Kto zo zraněných rudých diablů bude už fit na čtvrtfinále? No, odpovedaj. Počkej. Odpovedaj, chcel si jiné otázky, já ti vyberám jiné otázky. Ach jo, ty vole. No kto bude fit? Ty vole, velko. No. Bude tam něco normálního, ty vole, nejsem doktor do píči, vole. To mám kurva vědět, vole. Aký no. Je podle vás dobrý město? OK, tak teďka budeme vybírat ty nejvýznamnější otázky. Iniesta je podle mě velmi dobrý. Proti komu bude hrát Manchester United vo čtvrtfinále? Co si děláš, míču, že to tam někdo napsal? No jasné. Podle mě proti Realu. Kdo by lepší záložník, Xavi nebo Iniesta? Kdo byl, jo? No záleží kdy, ale já si pamatuju zápas s Holandskem a tam byl lepší Iniesta. Pogba řekl, pokud United nebude v top 4, odchází, nechce přihrát Evropskou ligu. Mm-hmm. A kam půjde? No nevím, to musíš vědět ty. Aha. Tak to mě mrzí. Chceš další otázky? Ano, ano, velice mě baví tvé poslední otázky. Myslíte velice... si, že je rozdíl mezi UFO a VVE? VVE je divadlo v wrestling pro ty, co to neznají. Aha. Mě nechápu, jak to někdo může se dohrávat. Ale vůbec, jako. Aha. Myslím si, že tam není žádný rozdíl. Myslím si, že je to stejné. Mhm, skáješ, načo? Mm-hmm. Ale to je dobrý závěr videa, tak to na konci bychom vždycky mohli dát ty nejvíce retardované otázky. To už tam nemáš nic takového. Mám ještě, jasné, že mám. Kolik hráčů ze současného týmu Realu odejde? Ty jo. Počítá jako jenom hráči nebo je realizační tým? A je realizační tým samozřejmě. Tak... Maséry, trenéry, analytici, všetci. Podle mě 9. 9 jich bude podle těba? Já si myslím, že tak 5 masérů bude. 3 analytici. A možná víc, tyjo, protože hráčů počítám třeba taky tak 4-5. Ale jakoby nejsem si úplně jistý mezi těma masérama a analytikama. Podle mě dost závisí od toho, či odjde Bale. Když odjde Bale, odjde veľa lidí, lebo prostě on tam má těch individuálních svojich, těch fyzioterapeutů, víš? Jo, to je masér. Pravda. Má svoje, že když půjde Bale, tak půjde vlastně polka fyzio Realu preč. Aha, tak to by jenom jedno nemocniční křídlo by mohli propustit. No, prostě celé oddělení. Testry. A zase ty vole, víš, jaká je ve Španělsku nezaměstnanost? Co to s nima udělá? No, to je pravda. Podle mě by tam ten byl měl zůstat nakonec. No, lebo Španělsko prostě v kríze. Celé zdravotnictvo v prdeli. Prostě. To by mohli ještě podepsat Wilshíra. No, a Diabího, ty kokso. Ten už skončil. To zaměstnají do nemocnice. To mohlo dělat experta, ale. No. No, máš tam ještě něco? Mám tu už takovou slabotku, že rozhovor Ramosa s Perezom v šatni po vypadnutí v Ligi majstrov. To nevím, o čo tam ide. Prosím? Nevím, o čo tam ide.
Ty vole, hele, není to nikde jako potvrzený, no. Jenom, že se prostě pohádal Ramos s Perezem a Ramos mu řekl, že ať ho klidně vyplatí a ono odejde. Ale je to jenom prostě nějaká spekulace. Myslím, neviděl jsem nikde přímou řeč zatím. Mm. Hmm. No to je taky všetko. Mám to ještě dočkala, no to je taková otázka celkom fajn. Čo myslíte o navratu Božka dočkala do Sparty a proč třeba nezůstal v Americe, které je podle mě lepší a kvalitnější ligou? Ty vole, to nechápu, no, jako úplně vážně teďka. Víš, že proč nezůstal v Americe, ty vole. A chtěl, já nevím, tak jako Sparta je prostě teďka, no teďka už se jako zvedla, ale dlouhodobě prostě jsou úplně v totální krizi. A asi tu Spartu fakt má rád, no. Víš, jakože jde tam za tím, že chce pomoct tomu klubu. Víš, že třeba on faní Spartě, já nevím. Mm. A posledná otázka. Akorát teď se zkazil, dal si normální otázku po takových retardách. Dobře, tak dám blbost. Kdo bude nejlepší střelec z Ligy majstrů tento rok? Vardy. Mm. Může být. A jaký je tvoj... jsme ukončili dnešní relaci. Aký je tvoj oblíbený tým z Ligy mistrů? Z těch, co jako vypadli, nebo z těch, co tam jsou? Zo všetkých, úplně z prvého předkola. Sťava, Bukurešť. No, oni jsou dobrí. Jinak oni nás vyhrali Ligu majstrů, nevím, či o tom věš. Nevím. No vidíš, už věš. Vážně, totiž najdem. Tom... Ukáž, no. Můžeš ukázat tvé historické okýnko. 100% prostě vyhráli. Nevím, v celom roku sice, ale... Hele, podle mě stejně, jestli následuje někdo ze školství, tak ti jenom nabídnou pozici na dějepis někde. Na matematiku by mohli. Proč na matematiku? To je celkom fajn. Ne, tak na dějepis tě najmu. Bukureš. Winners, tuto je. No, porazili Barcelonu. Fakt jo. No, v sezóně 85-86. Hmm, tak já jsem zrovna nekoukal, no, na tohle finále. No, ani já. No, na penalty vyhrali 2-0. Co? No, na penalty vyhrali 2-0. Prdel, ne, ty vole, jakože nikdo z Barcelony nedal penaltu, jo. No, 4 ani dali po sebe. Ty krávo. Ježiši, OK, no. Alexanko, Pedraza, Pichi, Alonso a Marcos nedali. No, tak to je škoda. No a Rumuni vyhrali. To je dobře. Ale já myslím, že tímhle... Ještě bych počkal 2 minuty, ať to má 2 hodiny. Ale začali jsme přesně 40, lebo ty si robil dlhý úvod. To je pravda, no. Takže teraz tam... Ale víš, co bych ještě mohl říct? Když jsme u toho učitele, že by si učil, tak víš, že já jsem učil. To nikdo podle mě neví. A to moc lidí nedokouká tohle. Vím, že jsi učil anglický jazyk na škole. No, ty to víš, jo? Jsem ti to říkal. No, ne. Prostě na Wikipedii to je napísané. Ale ne, ty vole, to byla jako docela prdel učit, ty vole. Sice jenom asi 2-3 měsíce na střední angličtina, ale bylo to docela funny, jako, no. Kdyby jsi nechtěl učit dějepis? Ne. Proč? Já bych neměl nervy. By som bol prísny učiteľ, vieš? Proč? Tak, lebo proste ja sa učím veľa a musí sa učiť veľa aj ostatní. Nemôžu byť tupý. Tupý, bo to, že sa nikto neučí, neznamená, že je tupý. Nie, ale proste disciplína musí byť v škole. Nie, vážne, ja sa učím veľa. A tak, neznášam, keď ak to opisuje a prechádza len tak. Tak to bys neměl rád ve škole. Že mě by učitel, mě by žiaci nemali radi. Ty vole, to ne, no, to bych nechtěl, abys mě učil nikdy, ty vole. Učím v škole, když prostě přijdeš a všechno opíšeš. A ti to ještě nechal. No a k čemu ti to je, když to celé se naučíš a pak to zapomeneš? Tak musí to naučit a nezabudnout. A pamatuješ si třeba, co nějaké, když ti dám otázku z prváku na něco? Z jakého prváku? Z základní školy? Tak to není prvák, to je první, vole, ale tak ze střední. No, opýtej se na něčo. Protože ty nebudeš vědět ani otázku položit. Tak nevím, vole, já jsem na střední byl před 10 lety, vole. No. No ne, tak jako pamatuješ si to, co se učíš, nezapomeneš to potom?
Tak samozrejme, že asi 100% si nezapamätáš, ale to dôležité si zapamätáš, čo ti treba. Ale ty, keď sa ani to dôležité nenaučíš, tak ani si nebudeš pamätať. To podľa mňa si drtivú väčšinu nepamatuješ. Neviem, môžeme skúsiť také robiť kvíz proste. No, tak hej, víš co, ja si zistím nieco, co si to, co si sa učil na škole a dám ti nejakú otázku do příštího podcastu. Nebo víte co, napište do komentářů nějakou školní otázku, nebo ne do komentářů, že by to viděl, napište to na můj Instagram, na Praže Originál, mi napište do zprávy, do direktu, mi pošlete nějakou školní otázku, pokud chodíte na střední a ideálně něco z prváku nebo z druháku. Aby to ale nebolo. Z jakého oboru, ne, že prostě nevyťahneš? Ne, to je jedno, prostě si řekl ze střední, tak prostě dostaneš otázku. Ty vole, tak nevyťahneš, že nevím, vybrané slova po, nevím, po s, já nevím. Jo. A jenom Slováci to píšte, Češi to, nebo vlastně i Češi to můžou napsat, ne? Když to nějaká. Opět, úplně blbosti. Ale že by si netěhal čas. Ne, tak to je jedno, ale jo, hej, to chci, to, někdo mi, ne, fakt, jako reálně mi to někdo napište normálně do direktu a já pak něco tady vytáhnu příště. Prostě udělám milionára prostě. Jo, protože nemáš podle mě ani absolutní šanci si pamatovat prostě věci, které já všechno, co jsem se učil, i třeba kamo na maturitě jsem se učil úplně jak blázen, fakt jako by bomby. To bylo jediný za ty 4 roky, kdy jsem se fakt jako soustavně nějakým způsobem učil a nepamatuju se ani piču, ale vůbec nic. Jako. Čiže navádáš lidi na to, aby se neučili? Tak na co? Opíšeš ve škole. Stačíš. Stačí se sednou vedle velká. To je smutné. Proč? Třeba se učit. Ne. Třeba pracovat. Na tom, co tě baví. A učit se. Co chceš dělat. A učit se. Jo, ale hej, za mě třeba učit se, jo, ale učit se v tom, co ti reálně k něčemu jakoby bude. No. Víš, jakože ne, ty vole, jít tady, já nevím, na Gimplu a učit se všechno jak retard a pak vyjdeš a nikdy to nepoužiješ. Na co? Tak mě těžně bavilo se učit slovenčinu. A tak musíš umět slovenčky. To vím rozprávat, vím písat, to mi stačí, víš. No, však jo, však to stačí. Literaturu a takéto věci, ale například teraz, když jsi na vysoké škole, tak se učíš to, co chceš se učit, co tě baví. Čiže no, myslím, tak to už dává smysl. Čiže myslím všetko, že čo sa učím teraz na vysokej škole, respektíve takých 70%, nehovorím, že využijem všetko, lebo nevyužijem všetko, ale proste všetko mi dá, čo pridá. A naučí ma to trošku uvažovať, vieš. Niekedy to není o tom iba o tom učení, že teraz naučíš nejaké poučky, ale niekedy je to o tom, že aha, že to sa robilo tak, alebo to má taký súvis s tým a aspoň to naučí uvažovať, trochu myslieť. Hej, a tak když to budeš tak, že, tak to je super. Máme veľakrát napríklad neviem, nejaké vzorce a tak, a ty ten vzorec nemusíš vedieť. Tebe stačí vedieť, že aha, tam je ten vzorec. A ty ten vzorec už nájdeš, ale musíš vedieť, že ti ho tam treba, alebo že vôbec existuje, vieš. Ty ho nemusíš vedieť. Čiže pre mňa aj o tom to je dosť učenie. Niekedy naučiť sa zapojiť rozum. No a tak to jo, tak to 100%, ale takové to učenie na spamieť, že víš, že ako to mi přijde úplně k ničemu, že to se pak zapomeneš. Víš, že se drtíš něco, jenom protože to řekla učitelka a pak ty vole. Víš. No, jako jasné, jako ten systém v školstve je trochu uletěný. Jo, no, každopádně jsme trochu uletěli mi teďka. Úplně někam jinam. No, prostě nějak rozbírat. Politiku prostě. Volby. Vole, no, máme o týždeň volby, hej, na prezidenta, můžeme. Lidně. Dáme volby, no. Proste nás zabanujú na šírenie všetci, ale ne, dobre, nevyjadrujem sa radšej, lebo proste ale vyjadruj sa radšej, no radšej nie, lebo proste aj keď si myslím, že väčšina Slovákov, čo to počúva, majú už nejaký rozum a proste nebudú voliť nejaké individuá, ktoré tam sú. Aha. A jo, do toho bych nechodil. Ukončil bych dnešní relaci. Nie, ešte jedno, prosím, choďte voliť. Aha. Asi tak. Souhlas. No, bude to tak 1,59 asi. Ne, to bude víc toto. A to je jedno, už mě už nebaví teďka. Jdem, končíme. A věděl jsi, že Ligu majstrů vyhrál aj... Ahoj, ti do prdele. Ahoj, nazdar.